Command and Conquer je strategická hra na PlayStation, kterou si pořídil tady Mike na přání. A ta hra je na dvou CDčkách. Na jednom se hraje za GDI stranu a na druhém CDčku se hraje za Nody. Já jsem si vybral GDI. Jsem zvědavý, jak se to bude hrát na ovladači, protože to je myšoidní hra. Ale myslím si, že jsem to hrál i, teď nevím který díl, nějaký díl jsem hrál na reálném PlayStationu. A byl jsem překvapený, že je to vlastně to samé, co Duna 2 na Amize. Akorát, že je v lepší grafice a líp ovladatelný. Takže uvidíme, jak mi to půjde. Zatím mi to nic neříká, možná, že jsem hrál Red Alert, nevím. Ani nevím, jaký je v tom rozdíl, podle mě je to dost podobné. Takže uvidíme. A je to právě na dvou CDčkách podle mě, protože je tam hodně videí. Jak by se to samozřejmě vyšlo na jedno. A za každou tu stranu jsou tam ty videa jiný. At least your mother tipped well. Co to mělo znamenat? Taková fackovaná. Někdo přepíná kanály. Kanál 213. Tiberium. To budu těžit, abych měl kredity. Možná. Giving the quasi-terrorist group incredible leverage in the London Gold Exchange. On the domestic side. Hokejisti na silnici. Nějaká reklama. A pili tam mogul. To asi ani nebudu hrát, budu jen koukat na videa. 438, kanál číslo 438. V té době jsme měli na televizi asi tři kanály. Letadlová loď. Greg Burdett, WWN, somewhere in the Mediterranean. Are you picking this up? Deactivate your defense matrix. Tohle už video není. GDI desk detected. Nebo bylo. Že by bylo úplně bez komprese, no, řekl bych, že ne, a tohle taky ne. No jo. Takže mám zmášknout start, nic jiného se tady nedozvím. Tady už se dozvím. Podíváme se na volby. Jak, no, jak se to bude ovládat. Takže. Trůhelník je nějaký boční panel. Kolečko je zrušení. X je akce a čtvereček je přepínání kurzoru. A to je všechno. No, tak dobře. Efekty na maximum, muzika. Muzika, to dáme na nejmíň. To musím asi opakovat, muzika. Rychlost kurzoru, to teďka nezjistím. Pomocný text si dá zapnu, nevím co to bude něco otravného, když je to vypnutý na začátku. A speciální jednotky nebo nová hra, cože? Zkusíme speciální jednotky, co to bude. Ale moc se mi to nechce zkoušet, abych hrál novou hru. Použij komando, aby si zabral nodový tarety, teda věže střílecí. Na pláži, west, western, to je západ. Na západě. Tohle dovolí GDI jednotkám tam přistát.
použij tyhle vynálezy, ne vynálezy, posily, aby zničili severní notskou základnu. No, speciální jednotky. Dobře, zkusíme jako první speciální jednotky, pak bych zkusil novou hru. Tohle je asi jako loading a mezi tím to tam něco píše, aby se člověk nenudil. Tohle už jsem někde viděl, že tady projela ta loď. Asi má to. To jsem já, speciální jedno. Zajímavý, já jsem nic neudělal. A už jsem prohrál. Nechci. Tak to si nedáme. Tohle. Co se to děje? Půjdu do menu, ne? No. Tak to byla rychlá hra. Takže dáme si radši tady novou hru. No, tady budou keci nějaký. Nod forces have fortified this beachhead at X16Y42. Intelligence is still coming in, so we can't tell you a lot. Na pláži se něco děje. Commander Carter can sneak you and some backup forces on shore right here. You may get some artillery zálohy. Loď, tu jsem tam viděl. Jenom nemá nějaký rakety, to asi nebude moc dobrý. A nebo to je moje loď. To by bylo zase dobrý. No, hodně štěstí. Vznášedlo. To mi připomíná, že dneska už vznášedla nejsou moc dobře moc vidět, teda nikde. To bylo zajímavý vozítko. Jezdilo po vodě i po suchu. Bylo mu to úplně jedno, po čem jede. Začíná to podobně. To jsem já. To jsem taky já. Zapte ho, než nás zabije. Není to nějaký moc splašený. Protože tady střílíš do našich věcí asi. Moment. Ovládání, zvuky, mise, briefing, password, restart mise. Mně to přijde nějaký hrozně zrychlený. Tady žádný nastavení rychlosti nevidím. Vničit. Co to bylo? Protože mi to už ne... Ježíš, kolik jich tady je? Pojďte sem. Jo, to bylo vlastně v tom briefingu, tak ale ještě zničím, to je poslední. Minigunner. Rotačákovec. Tak. Lebli. Loď to má teda trošku pochroumaný. On mi ho zabil. Člověk neví kam dřív. No, to je základna. Tak se tady rozlož. Tak. Tady klid. Konečně tady klid. Tady jsou polomrtví. Tak co já tady můžu dělat? A počkat, co je tohleto? Humví. Můžu převážet. To, jak je to rychlý. Tam nemůžu nic. Ne, tam nejezdí. To není normální rychlost tohle, to mi neříkejte. Všechno vypadá normálně, ale ta rychlost je šílená. Tak. Já tady můžu něco vyrobit. Co to je? Elektrárna za 3 kila. No, přijde mi to nějak hodně zrychlený. Tak. Elektrárnu postavíme. Tady to bude bezpečný u vody. Tak. Ještě něco postavit. Nemůžu, jo. A jo. Tady mám dole zase ukazatel energie a kolik žere. A proč jsem stavěl elektrárnu, když nemůžu nic dělat? Co tyhle ty humváci, by to nějak opravili aspoň.
Jo, do strany, aha, jak se to natahuje ten obraz. Baráky, teda to bylo asi kasárně, nebo něco takového. Budu vyrábět lidičky. Tak to dám ještě sem, doufám, že to bude rodit nahoru. Tak, tady můžu vyrobit minigunnera. Chci víc? Po jednou můžu, ne? No samozřejmě, že je to rodí dolů. A tady teda už nic jiného se asi dělat nedá, že ne? Taková základní mise, no, musíme postavit, nemůžu. Můžu postavit víc těch baráků. Ani nemůžu těžit, takže já se tady za všechno utratím tady za ty vojáky. Aspoň doufám teda, jestli mi za chvíli nepřijede nějaký harvester, ale zjistím, že jsem to všechno vyplejtval. Tak. Počkej, kolik že on stojí? Stovku jenom, aha. Tak vyplejtváme úplně všechno. Tak, mám tady armádu. No ta nemůže blízt do auta, že? Nemůže. Zřejmě. Ale ty auta budou střílet, to se mi nezdá, aby auta střílely. Ale když vás chci jako odznačit. Hele, oprava. Opravit. To už nepůjde, když tam je prachy. Ježíš Maria! Já jsem si zboural základnu, ale dostal jsem za to prachy. Já jsem chtěl takhle, cancel. No. A co je tohleto? Technician. Ty technik. A stejně jste to měli napůl zničený. No tak, aspoň máme o pár lidí víc, no. Já jsem myslel třeba, že někdo by mohl takhle vlízt do toho auta, ale to asi ne. Jo, takhle tam nasměroval. No ale počká, teďka mám hodně peněz. Ale tam nechoď. Takže můžu vyrábět další. No jo. To je zajímavá strategie, co jsem tady vyvedl teda. No mi to stejně za chvíli zakáže určitě, protože nemůžu mít neomezeně jednotek. A nebo bez základny nemůžu vyhrát třeba, nebo něco takového. Každopádně ta rychlost mě trošku děsí. Tady vyrobím maximální armádu, pak udělám krok nahoru a všichni chcípnou. To je naprosto jasný, že se stane. Teďka máš něco jiného. Ještě 13 jich vyrobím. Tady by bylo dobré, kdybych si je mohl namačkat dopředu, oni by se vyráběli sami. Zatímco já bych dělal něco jiného. No počká. No mi to nejde. No tady vyrábím úplně zbytečně, úplně k ničemu. Myškovy zraky, no pas a pošlu přesně to úplně v obráceně. Tohle chci poslat někam. Ale já jsem to chtěl poslat dál. Abych nevzal toho technika sebou potom. A teďka. Dělali to, protože jich je už maximum, anebo protože tam neměli místo na vylezení. Protože neměli místo na vylezení, takže ještě můžu vyrobit. Tak ještě 9. Už můžu konečně spáchat velkou sebevraždu. No, kdybych zničil ještě tamhle tu elektrár, tak už mi tohle ale fungovat asi nebude. Tak mohu vyzkoušet, protože ona mi je vlastně k ničemu. Teďka. Tak, teď jsem všechno vyrobil. Chci všechny memory. Pošlu je sem. A teďka, když tohle to budu chtít zničit, aspoň se naučím ničit. Čtvereček. To je opravování. Pak to změním na prachy. Obrana, nějaký štít. No, takže já to změním na tohle a potvrdím. Já tím jsem to zničil. A opravdu dostanu ale málo, polovinu. Asi. A ono to nefunguje bez elektrárny, jasně. Nebo jo. Funguje ale hrozně pomalu, protože nemá energii. Jasně. Nevím,
Sice asi potně se tam trénujou, tak jim to jde pomalu. Tak. Pojď sem. Pojď taky sem. Tak. A teďka vemu všechno. Tyhle auta. A jdu. To je armáda. Nepřítel. Na obzoru. Už chcípnul. Támhle další. Ježíš, taková armáda, oni se tady přeskupujou místo, aby ho sejmuli okamžitě. Taky trochu myslete. To je nějaká cesta, půjdu po cestě. Hele, náš podnik. Cipli. On co by ho tam nechal. Co tam schovává? Tak to ne teda. No. To je konec mapy už tohleto. Takže já mám asi tady všechny jenom zabít. To jsem tady vyráběl 300 jednotek zbytečně. Víš, už to nevede. Tohle je taky asi konec. No. Asi to tady mám jenom vyčistit. To by možná zvládli ty auta sami. Ale teď už to nevypadá tak rychle, když jenom jdou. Teď jsem si to omylem všechno odznačil. Teď tam nemám označený to druhý auto. Ježišmarja, už zase. To je nic není. Tady, že by ještě se někdo schovával. Já to měl rozdělit na dvě jednotky, ale jsem to rozdělil, ani o tom nevím. Tak vylez ty poslední člověků. No, já vím, že jsem tady, že jsi tady. Jak jde dozad, parchant? Jsem díl vyráběl lidi, než jsem to tady zabil. Jsem nemusel nikoho vůbec vyrábět. Pět, jeden. No to je jo, teď dostane bazukou do hlavy. No, něco podobného. No to se rozkládá ta základna, nebo co? Nebo to je nějaká výrobna aut. Zapnou větráky. No konečně. Hraný filmečky. Ale já si na to zvýším židli. Já to už viděl. Cože? Leadership jenom 96%. Takovou geniální strategii jsem tam vymyslel. Takovou armádu na pár lidí. Tak mi dá jenom 96%. Cože? Efektivita 2%. To je teda pravda. To s tím souhlasím. Ztráty. Dva lidi a oni ztratili 11. Budov jsem nestratil, protože oni ztratili. Jo, to berou jako budovy, ty věže. Ending credits 50. Doufám, že za to nemám nějaký body. No to je ta efektivita, se mi do toho asi započítala, že jsem málo peněz získal. Nebo měl vůbec na konci. A nevadí, to byl jen takový začátek. No. No, Česká republika zůstala nějaká nezvýrazněná. Co budu, na co budu útočit? Nemůžu si nic jiného vybrat než tamhleto. Estonsko. Populace 1 600 000.
lokální milice. To je snadný. Pošlu tam. No, podle toho, co mi dají. Co mi dají zase tady ty lidi a nedovolí mi nic stavět. No, jenže ono, jak je to takhle rychlý. Což teda asi bylo normálně, ale... To znamená, že já když si tam budu pomalinku něco řešit, tak oni dávno vyrobí miliardy tanků. Heard the man. What are you waiting for? Tak, puste mě na to. Chci pořádně postavit pořádnou základnu. Ježíš, zase mě dají přímo do boje. Ani se tady nerozkoukám. To není normální rychlost. To musí být nějaká chyba. Baráky, to je sice hezký. Nějaký inženýři, ne? Nebo to? No jo. Mám něco někde zabrat, nějakou základnu. Protože já nemůžu základnu postavit. Musíme se podívat tady při pobřeží. Hele, mě přijela základna. No tak co blbnete? Cen, tady se rozlož hezky. Vedle, tak. Dobrý. Děje se tady něco, slyším nějaký kravál. To bylo jako to rozkládání. Tak, takže zase. A můžu stavit v té hlavní budově i věci, které jsou v jiných budovách. Elektrárna, když tady všechno překáží, jo, ona je takhle křivá. Tak. Co tady máme dál? Baráky, ale ty už mám. Dobře, tak já postavím ještě jedny, abych mohl stavit víc. Ale útočej na mě. Oni to zvládnou sami. Tak to otočil radši. On přijde s posilou. Tohle to je nějaký jiný auto. Já mám ví, jo. Tohle. Oni mě ho zabili. Ready. Si nás stojíte mi v cestě. Vytupci. Já to nechci teďka stavit. Sem. Chraňte to, než já to tady dokážu postavit. Tohle. Sem. Takhle. No, nic víc tady nemůžu dělat, takže... No to jde rychlejš? Nebo se mi to zdá? Se mi zdá? To jsem vůbec nemusel stavět. Já nemůžu stavět s obou na jednou, sakra. No, budu. Takže zase zopakuju stejnou strategii, já tady nemůžu nic dělat. Stavět, já musím asi... tam dojít a zabrat jim něco těma inženýrama. Ale to je blbý, že já tady musím půl hodiny stát a takhle mačka. To by mělo jít dopředu na mačka, to abych mezi tím šel do útoku. Takže tady z toho to nemůžu dělat, sakra. Já nechci, aby vylejzali všichni dole. Nějaký vemu, šepně se nahoru, aby to chránili. Tyhle ty vemu a podívám se tady z boku. Tady vypadá. Čekal jsem nějaký odpor. Na to, že... Je, hele, tady je Tiberium. Zapte je. Do hubci. Zase dojdu až zpátky.
is under attack. Jsem teda nečekal, že si tady bude chodit po mojí základně. Vyhlídejte tady. Vy tupci jděte sem. Tady něco dělat. A tady chci... Chci vyrábět ještě. A když tam vlastně někdo proběhne, tak byl klid. No, tak já už to vyrobím všechno, protože to je všech pár. Co to kecá za jiný keci? Nevím. A radši se tam podívám teda. Nic se tady neděje, tak dobrý. No a proč je tady Tiber? Já si musím zabrat asi to harvestrovadlo jejich. Cíplo. Ježíš, to jsou miny. Asi. Jsou to miny. Tohleto. Radši na to nebudu šlapat. Ale mezi tím si jezdilo auto. Harvestrovadlo si zničit. To nepřežiju. Lidičky, jděte najít základnu. Tady už nic nebude. Zapte je. Au. Tak tam nic není. Vy jdete na smrt. Teďka půjdu s tímhle. Sem. Tyhle ty vemu, ty budou bránit tady to nahoře. Proč tenhle blbec stojí tady vprostřed, když má hlídat tady někde? Tak, ty budeš sem. Co se tady děje? Co mi moc nelíbí tohleto. Se radši půjdu podívat nejdřív sem, tady nic není, dobře. Ale dole někdo něco zkouší a jde po mně. Vypadá jak mouchy ty moje. Trošku pomalejš teda než mouchy. Stejně. Tady něco je. Aha, nepřátelská základna. Zničíme. Musím asi zničit nejdřív tamhle tu hlavní základnu, aby oni nemohli tady nic dělat. Ale ono to bude snad rychle. Opravuje to jo, cože to si dovoluješ moc tak. Obít zbytek, zničit hlavní základnu. Tak to asi už nic nevyrobí. Ale už to hoří. Opravuješ, ale nestihneš. Tak. Obiju zbytek. Tak. Co je tady ještě? Tady něco nebezpečného není. Takže teďka já bych to mohl zajmout. Tady si vemu tyhle ty prdoly a jdeme. Tak sem. Tohle bych mohl ještě zničit. Nebo, no to můžu taky zajmout, ale asi bude stačit tohle. Já jsem možná měl zajmout. Teď to je elektrárna. Tak já to možná mám zničit všechno, ale já to zkusím zajmout. Doufám, že jsem to teda nemusel úplně jako obsadit tu nepřátelskou základnu, že bude stačit, když ji zajmu nebo zničím. No haha! To jsem asi mohl zajmout tu hlavní základnu, ale jsem nechtěl, aby něco rychle postavil. To jsem nečekal. Takový efekty. Jaká bude efektivita teď? 20. Nic moc.
A když oni mě nenechají stavět, děti. Je, prachy tamhle se načítali, tak hezky animovaně. 1500 míst bylo. Tak, jdeme na další misi. Už jsem zase sjetej na zemi. Jsem sjetej nejsem. Tak, teďka si budu moc vybrat. Snad. Jo, on se rozlejzá, ten červený. Aha, nemůžu si vybrat ještě. Takže můžu jenom sem. Co to je zač? Latvia. 2 miliony 700 lidí. Lokál miliša. Lokální milice. Jenom kecáš, myslíte, abys ukazoval nějaký speciální efekty, výbuchy nebo animace. Udá, určitě tam seš krátce, no. No, speciální efekty, tak se mi to líbí. A jestli je tohle teda všechno, co mi ukážeš, obrot. To už je lepší. Pěkný. Don't let me down. To je parádní tyhle videa. Nějaká obraná věž? Granátek. A sakra. A je po věži. Tak tyhle videjka jsem neviděl, to bych si pamatoval. Taková hezká krajina s tou s vodou. Připravit na boj. Co je to? Granátník. Tak já se tady hned rozložím radši, abych nezaspal dobu. Elektrárna, jako vždycky. A sakra, granátníci to vyřešili trošku. Jau. Ne, granátníci, neumírejte mi. Já si potřebuju na ty protiletadlové věže. Můžete mi je hned pozabíjet. Ráky a rafinérka. Jo, jo. Ještě nevím, kde je to Tiberium. Tohle nemůžu vyrábět věci najednou. No jasně, protože mám jenom jeden hangár a jeden jeřáb. Tak rafinérku. Stojíme sem dopředu. Doufám, že mi hned někdo nezačne střílet, jak mají ve zvyku, já je znám. Potřeba nějakýho průzkumníka. Počkat. Co tady mám ještě tohle? Komunikační centrum. To nevím, co je. Co je tohle? Silo, aha, tak to dlouho nebudu potřebovat. Zkusím to postavit, když už to tady je. No, já potřebuju najít. Počkat, ne. Tři stejně nic nezmůžou, takže vemu jenom jednoho. Kde může být nějaký, když tohle vede daleko. Sem to nikam nevede, takže já bych možná měl jít doleva, ale já spalkuju jinam. Tady je Tiberium. Tak teď na to půjdu, doufám, že neumřu. Tak, tady si vezmu tady ten harvester. Ten vypadá teda ošklivě, jak nějaký chrobák. Ten bude tady harvestrovat. Tenhle ten může jít už asi domů. Jaj, utíkej! Kdo uteče, ten vyhraje. Jdeš do pasti, blbé. Všichni je. Tak. Dobrý. Jsem si měl tu základnu postavit tam, kdybych to věděl. Ready. To bude potom se objíždět, nezadám sem. Komunikační centrum. Aha, já vidím dál. A nebo ne? Ne, nevidím dál. To je jenom proto, že jsem to postavil. Nebo jo? Asi jo? Že to vidí kolem dokola. No, tak to jsem to měl postavit někam dál a tam by mi to asi zničili. To je úplně naprd. Ježišmarja, co to je? Takových bazukáčů. Postav tam baráky. To jsem nezabil.
Construction complete. Já to mám tady. Šoknu to sem. Takhle, tak. Můžete stavět lidičky. Ale už tady jsou lepší. Granátník, inženýr. Ale granátník nějak chcípá moc rychle, se mi zdá. Inženýra zatím nechci, ale jednoho bych taky mohl vyrobit. Kolik stojí 5 kilo, ale to nechci. Tam se bojuje, já to nevidím. Parchanti, ježíš, tak za ním jděte, ne? Oni do sebe nechají střílet. A to všechno musím postavit tady na těch. Teď vyloží. Kredity. Granátníci jsou si dražší, asi víc ubírají, ale podle mě chcípají rychlejš. A dobře, zkusím teďka granátníky, když mě teda dali. Protože minule, když jsem hrál, to bylo na PCčku. To byla verze téhle hry Tiberium Sun, myslím, se to jmenovalo. Tam takhle ty granátníci mi připadaly, že byly takový slabší na přežití. Tak, všechny tyhle ty si vemu. Že někoho tady musím nechat, já půjdu jenom s těma dle. A oni, hele, tady je taky Tiberium. Podívám se na to aspoň, co tady vypadá. Vypadá, že to bude bezpečnější, než tam, kam jezdím. A možná i blíž. Musím si odznačit, jak se s tím trošku hejbnu. Ale kdo ví, kam to vede nahoru. Vede to někam vůbec? No to nikam nevede, to je dobrý. Aha. Parchant sem jde. Toho zabiju, ale tohohle toho prdělu. On to má taky blízko, ale to asi jedno. Ale tam odsaď chodí nepřátelé, takže já ho pošlu radši sem těžit. Cože? Tak ono je to tady opravdu zabíjí, nebo co? No jo. Oni přesto nemůžou chodit. To nejsou miny. To prostě to zabíjí. To Tiberium. Ježíši Maria, celá moje armáda chcípla. Nahoře je něco červeného. O můj bože. Moje armáda. Nejsem... A já pošlu do pole a oni se tam zabijou o krystaly. Budu střídat jednoho tohle. Toho inženýra bych sebou taky měl vzít, protože když tam někoho někde něco najdu, tak bych to mohl ukrást. Jenže 5 kilo za něj dávat. Má málo. Tak si tak všechno, co tady zvládnu teďka. Tak a nemám tady nikde minimapu, že jo? To asi nebudu mít. Tady není místo nikde. To nevidím teda. No, to ty tady klikuješ, ale máš 0 životnosti. Nevím, proč lezeš na věci, které tě zabíjejí. No, to jsou tupci. Můžeš to nějak opravit, jako vyléčit. Tak tady do toho taky nepolezu, teď už jsem poučen. Zapte ho. Cípl to. Bazukáč. Cípnu. Co to je? Nevím, co to je, ale zničím to. Kdybych měl toho. Jak to, že mi chcípáj? Teď už vím proč. Ale předtím do mě nikdo nestřílel, já jsem střílel do budovy a umíral jsem. Já jsem to aspoň neviděl teda, kdo mě někdo střílel. No, to ne, že by nebyl efektivní úplně. Nevychcípalo.
Co je tohleto tady? Víčte to? Útek. No, tady to je sebevražedná mise tohleto. Tak cípnu. Tam dole asi nic nebude. Tam něco vidím, hele. Granátníci by to mohli sejmout. Vy tam nechoďte! Ježišmarja. Zabit tohle! Tak, a teď zabit tohle. Tady něco kouká. No jo. Dobře, to asi zatím nechám. Tamhle nahoře je taky voják. Zajímavý. Bez té minimapy je to těžký. Co kdybych to tady neničil, ale vzal si opravdu toho... Já ho vyrobím. Jestli mi ho zabijou. Co ty budovy tady? Co je tohleto? Rafinérka. Komunikace, baráky. Všechno na nic. Aj. Už je po něm. Kudákovi. Střílejte a neplašte se. Co to je za paka? Oni se je chtějí doplazit. Sakra, pomoc, pomoc. Kam jdou? Kam jdou ty blbci? Oni mi jdou po Harvestrovi. Asi jo? To ne teda. Tady mám šéfika. Šéfika si tady schovám někde dole. Doplním zásoby lidí. Zastavím na střídačku. Jo, tady mám tu minimapu. Dobře. Tak. Tohle si vemu sebou. Proč nic? Co se tady děje? Já tady plánuju útok. Jestli mám chodit tudy. Mohl bych to zkusit. Tady si vemu, hlavně nechoďte přes to koření. Nebo přes ty krystaly. Tady mám, jsem tady nechal docela malou tu obranu. Není úplně nejlepší, si myslím. Když se někdo přijde, jak to tady klidně může oddělávat. Nevím, jestli to pomůže teda. Ježíš, co se tady asi děje? Parchanti, a teď jdu na vás. Nevím, co to je, ale zabiju to. Všechno pokosený. Jako ty zraky. Jsem myslel, že se tam dostanu tudy. Já se tam nedostanu. Tak ještě projedu tohle. A to je lepší, aspoň odsaď nikdo nepoleze. Ani by odsaď asi nelez. Co je tohle? Civilista. Hele, baráček. Aha. Jdeme domů. A půjdeme útočit nahoru. Tohle už je zničený, nebo naničený. Nic nebude. Chudák je nějaký ochroumaný. Tu by se nedá jít. Tudy? Asi ne. Ale kdyby vzal jednoho tohle toho grenadíra a nechal ho tady to lifrovat, by mohlo jít.
Ty si dám sem někam. No a auto už je na pokraj smrti, to je blbý. Takže ještě něco ještě povyrábím trošku. Mě to mohl udělat, ale oni na něj asi někoho pošlou. Mě tady proklouzne a zhebne. Kruci, to je divný. Game controls. Aha, je kurzor, rychlost. Jak to? No je to možný s tou židlí. Já se z toho zblázním. Potřebuji novou židli. Se nedá tady to. Nebo jenom svářečku, kterou nemám a svařím ten přiblblej pizza, aby nejezdil nikam a bude klid. A je, kde se tam vzali? Viděl jsem na minimapě. Jak to, že se tady tohle objevilo? Vždyť tam? Tady jsem nebyl. Ježíš, ono to vede ještě nahoru. On si to opravil úplně? Nebo mohli tady od civilistů? Já jsem tam... Oni jdou na mýho grenátníka. Ne. No, už to vzdali. Mají štěstí. Sejmi ho. Na ně kouká, nechá obejít. Hele. Dáme bazukáč nahoře. Inženýr ještě žije, takže já si ho vemu, frknu ho zase sem a zase pokračuju v mý původní akci. Tudy se tam dá asi vít, musím nějak přehlíd. Už myslel, že tady konec v obrazu úplně, ale on není. Konec mapy. Takže kdyby to někam vedlo, tak tady nic nebude, ale on není konec mapy, on to vede ještě až sem. No a tudy se tam dostanu. Inženýre. Ten se tady nevím, kde vzal. Ty tady nemusíš to dělat už. Budeš sem. Ty budeš sem. Tak. Počkám, až přijde druhý granátník. To není dobrý tohleto. Je za stromem schovaný nějaký autodip. Nebo věž. Mezitím do mě budou všichni střílet. To je nějaká přiblblá věž? Cípla. Já taky. Celá moje jednotka je v tahu. Cípla to doufám. Dá se, že jo. Utíkej! 5 kilo! Oni mi ho zabili. No, to není dobrý. Teď jsem je tam vyděsil a oni všude začnou líst. Ale dobře, jako ničej ty granátníci. No, jsou tady. Vy tupci, pomožte mu tomu autu. Tudy někdo leze, tak tudy jsem tam měl jít a ne takhle okliko. To vypadá na té mapě. Tenhle ten hajzlík. Tady nebudeš počkat, oni se mě zase zabijou o to. Kde je ten můj? On si sem bude jezdit klidně. Tohle zabiju na dálku snad. Tak. Dobrý. Musím dělat posily. Tam zase něco jde.
Chtěl by to nějak zvýšit jim ten dosah. Ježišmarja, se vždycky překliknu. Tyhle si chci vybrat. Chci je poslat sem, ne překliknout se na jiného. Nebo že bych si vzal prostě tady ty všechny. Ať tady neblbnu. Trošku to tam vyčistil. Zkusím to. Mě tady zajede všechny. Vždycky dostává. To nečekali. Takový odpor. Jsou jatka. Je jich tam nějak moc? Ještě tohle auto. Oni mi všichni chcípli. Ježišmarja. Vy blbci, já si je chci vybrat. Oni mi jdou zpátky. Tam utíká. Jo, tam si jdi, u těch krystalů. Ne, tam si nechoď, tam je můj harvester. Jak to, že je to nezabíjí? Tak. Jak to tady vypadá na mapě? Dobrý. Všechny auta v tahu. Jestli se to takhle má dělat teda? Tady někdo číhá. Co když ho zabiju? To bylo rychlý. Tak to trošku objevím. Já to nechci zabíjet. Bych to chtěl obsadit, ale nevím, jestli to mám dělat. Ty si nechám tady na obranu. Nevím, jestli to teda pomůže. Když ten se vycvičí. Tak, kdy ho pošlu sem. Já ho tam nemůžu poslat. To nejde zabrat. Tak to jde jenom zničit. Dobrý, takže to jde jenom zničit. Tak já to zničím teda. Musím to. Šlo určit trošku dál. Přece nám stojí 5 kilo. Už na mě nic neposílá, on na mě poslal si všechno, co měl. A už na mě jdou. Já vidím. Tak pojďte. Nejdu. Mě připravovali. No, ty se tady schovej hezky. Budete sem, budete tady chvíli čekat. Já si vemu tohle, co jsem tady vyrobil, dám to sem někam na obranu, kdyby náhodou něco. No a vy? Jsme se vám si poslal stejně. No, tak nic nebude na obranu. Sakra, vás tam něco červeného hejbe. Nelíbí. Tady je ta věž, ta je zlá, tu nechci. Vyšel se tady spodem. Zničit ještě tuhle druhou věc. To taky mohou být bezpečný, už ne. Vypadá, že jo.
takových granátů. No, granáty jsou činný, ale... Tamhle toho děla se bojím. Kam jdou? Jen pojďte, ať vás zabiju tady bez děla. No, tak co je, pojďte, nebojte se. Se schovali do tmy. Ježišmarja, jdeme další. Domů, domů, utíkejte. Tak daleko to střílí, jo. Co to je za zvuky? Kam šli tyhle paka? Co já s tím mám dělat? To musím zničit ručně. No, tak zase se mi to neposlal, že jo? Takhle vzít a dát je někam, kde nikdo není. Tak. Tamhle dole na mě někdo jde. Tak. My jsme nějak rozdvojili, ne? Tam ještě někdo. No, že ne? Já budu muset jít na tu věž? To teda opravdu nechci, ale budu muset, no. Ty granátníci ví, asi dají rychle snad. No, na mě taky. To bude smrt. No, nebylo to tak zlý. Co tenhle ten dole se tam ulejvá? Tak, teď je návštěva. Počkám, až přijde. Jo, ona nepřijde, aha. Ale jo, přijde. Tak tady bude určitě druhá a třetí věž. Ne. Tak, ale rychle ji zničit. Všechno pohebá. Všechno pohebalo. Vyrábí bazukáče jak na běžícím pásu asi. To teda změníme. Ne, oni jsou tady narodění. Tady je vyrábí. Tak. To je hlavní základna, abych ji mohl zabrat. Cíplo to. Ten šéf, inženýr tady, že tady moc není, co je tady, něco jako zničím, ježišmarja auto, inženýrku, au, já už myslel, že to mám vyhraný. Zničte to. Sakra. Není dobrý. Už to jde to. Tak. Kam jdou? My se jdou pryč. Ale mají zničenou základnu, takže by neměli nic moc pořádně moc vyrábět snad. Oni utíkají normálně. No, vidím. Hele, už zase dostali odvahu a vracej se. Jo. Opravdu. To jste neměli. Tak. To zařvali. To vypadá s tím, tady něco červeného. Ještě. Někdo leze. Zabít. Nebudeš utíkat? Tak, po tobě. Inženýra už vyrábět nebudu. Co je základy? Co to je?
Tak asi nic nebude. Tady mají tu základnu, takže tady něco bude. Tady. Je harvestrárna. On to zničil. Ani to nebouchlo. To zničil předtím, než to stihlo bouchnout. Tohle bude asi všechno už. Zničím základní sila. Ne jo. V rohu by ještě něco mohlo být. Ale tamto takovou tu věc, to jsem asi zničil nebo nezničil. Zničil. Tam je něco červeného vlevo. Tady. Někde. Počkat. Tady. Ano. Co to má být? Aha. Můžu vyrábět. Hele, ready. Co to mám? Tamhle dole. Nějakou bombu? Co to bylo? Bude se bombardovat. Airstrike. No, mohlo to tam být díl teda. Tak, vpravo dole prachy. Teď. Tady tam budou. Teď. To bude celý. Efektivita 2%, no nevím. Leadership, velení 18%. Ne, mi to nejde. Ale zvládl jsem to. Sice jen tak, tak. A proč je ta planeta takhle šíšatá do šířky, by mě ještě zajímalo. Se zdá, že mám roztažený obraz. Že to má zase nějaký speciální rozlišení. Protože i to auto, to Humvee, vypadá na šířku hrozně široký. Nebo jako natažený dlouho. Tak teď už si můžu vybrat. A tady mi to vůbec nepíše, co to je, až když si to vyberu. A proč tady do toho jednoho území můžu na dvě území? Já půjdu sem a pak napadnu Českou republiku. To asi nepůjde. Polsko. Ale tam to by bylo taky Polsko. 38 milionů lidí. Varšava, hlavní město. Free Standing Army. Nějaká volná obrana. Ale počkat. No X. Tak já tady zjistím, jestli tam mám šišatý obraz. A teď videa vypadají dobře, ne? Tam nejsou tlustý lidi. No, takže co máme zabraný my a co oni? The Brotherhood of Nod, an ancient and secret society, maintains strong ties with most global terrorist organizations. Commanded by this man, known only as Ten bude zlej. Nod's long-term goals are unknown. However, recent activities include expansionary behavior into disenfranchised nations, high volume investment in global trade markets, and aggressive manipulation of international mass media. Tak to vidíme bez těch znaků, ne? Že to mají obarvený na červeno. No ještě tam vlevo. Tak. These efforts are suspected to be funded by Nod's access to vast Tiberium deposits.
Tiberium continues to confound the scientific community, soaking up ground minerals and soil nutrients like a sponge. Takže to sbírá živiny, pak z toho vyrostou krystaly, na který šlápnu a zabiju se. A když tam jde nepřítel, tak se nezraní vůbec. To jsou ty spravedlnosti. A nebo měl zrovna štěstí, že tam nešlo. To bylo v tom úvodním intru. Delta Sierra Echo to Commander, approaching our next objectives. We're just crossing the Belarus border and we've got a problem. Nod ambushed one of our convoys and made off with a good supply of activated pellet rods. Sounds harmless, right? Well, those rods are step one in slapping together a nuclear device. We gotta get him back. Shepard's still offline, so we're acting without confirmation, but I'm betting that this is too important to wait. Take a small force into the Naughty camp and get those rods back before their birds can pick them up. The rods were packed in transport crates. I doubt Nod's ještě bude vykecávat. Já chci bojovat. Nebo tam dejte nějaký výbuchy. To vypadá, že vybouchne. Ale je to nějak moc modrý, to bude hodný. Ne, tak to má simulovat tmu. To je nějaká infiltrace. Oni mají správný kód. To je nejlepší. Zabezpečíte si bunkr, že bude neprostřelitelný a pak tam přijde člověk s nějakou speciální kartou ukradenou nebo jakou, projde tam úplně normálně. Já se mi moc nelíbí, jak mě hodí vždycky do boje hned na začátku. Ani se nemůžu rozkoukat. No hele, tohle nejsou humváci. Ne, to je APC. Tam můžu nastoupit. A proč bych tam nastupoval? Jo, jakože musím projet tady tím Tiberiem, aby mě to nezabilo. Aha, to by dávalo smysl. Ale tady to někam vede. A pak budu nastoupený v autě. Oni mě odbouchnou i s tím autem. To přesně vím. Já nestínu vylíst pak. Takže tam se mi moc chodit nechce. Do toho auta nastupovat. Nějaká cesta doleva. Já se podívám, že jsem tady nějaká voda, teď tady konec. Nějakým APC bych tam byl rychle. A dokonce tam budu muset, protože ono to jinam nevede. Tam je nepřítel. Dostal granátem. Takže vezmu tyhle, naložíme sem. Proč tam nejdete? Vezmu tyhle, naložíme sem. Chodí vždycky po jednom. A ještě dlouho přemýšlí, než se tam, než tam vleze. Je plný. Tak. Teďka jdu a zabiju mě i s ním. Já musím projet. Tak, podle mě tady mám hned zase vylíst. Jak z toho vylezu? To je druhá věc. Tak, nevím, jak jsem to udělal. Ještě na to kliknu. Vyplivlo to všechny, doufám. Co je tohleto? Asi nic nebude. Přítel. Ale ty APCčka taky střílejí, to jsem nevěděl. Kde se tady vzali? Tudy. Tudy mohli přijít. A nebo tady s tý tmy, což se mi nezdá. Radši to tady prozkoumám. Mě tady bude líst někdo dozad. No tady nic není. Tak museli tam spodem.
Jo, nemám tady mapu, protože nemám satelit, jasný. Takže kam to vede? Nahoru to už nikam nevede, oni budou asi dole vlevo. Hele, co jste už vzal? Tady jaký Tiberium, tak tam taky nejdu. Ale rovnou to čeknu tady. Tak tady taky nic. Takže opravdu... Ne, opravdu ne, tady tudy. Kde to bylo? Tady. No ale snad to půjde tudy. Nevypadá to. Takže opravdu musím sem. A nebo přes vodu? Přes vodu asi nemůžu. Tady jedině přes ten brod. Ne, se nemůžu. Takže opravdu tudy. Oni tady zase na to šlápnou. Ježíš, zase je tam musím nakládat. To snad ne, to obejdou, ne. No, nejsou tak úplně dobí. Co to bylo? Jsou nějaký šutry, kdyby to byli setleři, tak hned těžím. Mám se dolů. Kam to vede, ale tady asi... Tady stejně asi žádná základna nebude, tady jenom vyčistím trošku. Je taková bezzákladnová. No počka, tady ještě velká mapa. Tady někdo číhá za les ze stromem. Ježišmarja, jsem v pant. V nějaký pasti. Mám jenom jedno auto. Já nechci tady chodit prostředkem, radši půjdu teda doleva. Ježišmarja, nemůžeš... Já tady mám asi jen nasednout a projet rychle, aniž bych s nima bojoval. Já nevím kam. No, už bychom byli všichni mrtví, kdybych v tom seděl. Tak už je konec. Já to nepřežiju. No, teďka aspoň trošku vím, která mapa není. Možná kudy. No, jsem vůbec neviděl za tím stromem. Zepte ho. Dva lidičky ubohý. No tak to je konec. Jak zdrhlo. Auto zdrhlo. Ahu. Co je? Ktože žiju? Jsem někde někoho zapomněl ještě. Ježíš, to auto nejelo se mnou. Já myslel, že mi ho zničili. Nepočkat. Ale lidi v něm nemám. Nebo mám? Já v těm mám lidi. Nebo to je nějaký další, nějaký divný. No, nezdá se mi to, ale aspoň žiju. A to mám jít tam zase, to je blbý. Tam jezdilo auto, to je zlý. A těch lidí mám málo. To je rychlý. Možná opravdu jsem to měl vzít tím autem a projet to až do toho cíle, jenže já nevím, co je cíl. Jenom je vehikl, který ji nestřílel. Tohle je už tank. On mi je zajel. Všechny. Mi zajel všechny lidi. No, to nebylo dobrý. Tohle už jsme viděli. Máčknout. To je za speciální misi. Takže já je teďka opravdu naložím tak, jak to po mně chtěli. To nedopadne dobře. To dopadne přímo... Já jsem měl tři? Počkat, co je to? Šmaria. Yes,
To mi jako hned zničili to vozidlo. Jo. Dobře, takže já to udělám tak, jak oni chtěli. Nasednu. Po jednom tam nasednu. Teď si je vemu a pojedu s nima úplně nevím kam. A nebudu zastavovat. Jenže já takhle jak pojedu, tak si s tím hnu. A přestanou být označený. A to je ten průšvih. Já jsem nějak ztratil cestu. Tady jsem měl jet tudy. Oni jedou tak rychle, že já nestíhám posouvat obraz. No až dojedu do jejich základny. A hotovo jo. Já jsem se měl dostat do té základny, kde oni se infiltrují, ale že tam dojedu takhle teda. Na tom videu to bylo pod mě, tajně, a já jsem tam najel hlavní bránou. No, evidentně to asi stačilo. Ale dobrý bylo, že když mi zničili to auto, tak ty lidi z toho vyskákali, že neumřeli. Co to je zase za zprávy? Aha. Fejkový. Do it again in French and German. I want 300 copies made and sent to every TV station in Europe. We have the satellite for another 10 minutes. Is that camera still running? Zajímavý. To nechci vidět. Hele, leadership 71. Efektivita 100%. No, tak dojet autem někam, tak to by ještě šlo. I když efektivita, jako když jsme stejně zničili. Ale možná až pozdě. A tady nevím, teda ta šišatá země koule mě trošku děsí, proč je to takhle. Oni se roztahujou. No, ale nemůžu do České republiky, sakra. Tak aspoň takhle blíž. Německo. 80 milionů lidí. Hlavní město Berlín. HDP, jo, to je to gross domestic product. 1 miliarda. Spíš biliarda. Biliarda asi. Konflikt je v Dresdenu. Národní síla. Jako, co tam bojuje, co je tam za armádu. It's a lie, all of it. GDI wouldn't slaughter children. Was Bialystok a Tiberium Center? Isn't this another incident? Some to nelíbí. Reacting to incorrect information. Any comment? Should GDI funding be cut? Toto. Přepli mi kanál. Zkouší se to připojit. Nepovedlo se. Připojení přes Londýn, Madrid, Paříž, Dublin, Oslo. Nic nejde. Odstřihli mě. Las Vegas. Dekódování. Oni mi odstříhli financování. Cože?
začaly tady nějakou média manipulace. Vyústila v to, že mě vyšetřujou, nebo co? Nebo teda to GDI. No, znamená to, že zrušili všechno financování. NOD forces severely damaged GDI base in your area. Critical shortage of weapons. Poškodili jim základnu v mojí blízkosti. Najdi GDI base a znovu ji rozchoď. Jinak dojdou lidi a zbraně. Zajímavý. Mám tanky. A tohle modrý je co? Hamví. Tohle je APC. Tohle je medium tank. Střední tank. Mám je nacpat do tohle. Nevím, jestli je to dobrý nápad. A když mi to sem dávají, tak asi to mám udělat. No. A všichni se tam stejně nevejdou. No. Tak teď mám najít základnu a znovu ji osvobodit a dát dokupy, jinak budeme v háji. No, osvobodit asi ne, ona je jenom zničená. Poškozená. Tak ty mi nebudeš už přejíždět žádný vojáky. No budeš, oni jsou tady ještě tři. A jdou ještě dopředu ty blbci. Samozřejmě, že ho zajel. Tak, máš to. Já vůbec nevím, kde to může být, ale tady u kraje asi těžko. Nějaká cesta, ta by mě někam mohla dovíst. Asi Tiberium. Tady je nějaká základna, doufám, že moje. Je, moje základna. Hurá. Takže tady budou útočit zleva a zprava. Se tak děje. Vyložit lidi potřebu. Ne, všechny vyložím. Teďka potřebu polovinu věcí poslat někam. Ježišmarja. Já jsem tam nechtěl poslat ty lidičky, ale musím tam někoho poslat rychle. Že mě je nezajíždí. Cipni. No. Hledám na obranu sem. Zbytek dám na obranu sem. Řekl jsem, že sem. Tak, teď já to začnu tady opravovat. Asi začnu tímhle. Vyrobit pár věcí. PC Humvee. Humvee ho. Šmaria. No, tak než jsem přišel na to, jak se zbavit té šipky a označit je, tak už všichni cípli. To tady. No, tohle bych měl taky opravit. Nemám hlavní základnu, já nemám hlavní základnu. No, oni říkali, že to mám jenom jako dát do pucu zase. Takže asi nemám nikoho zabíjet. Nebo... No, myslím, že to tam nebylo. Je opravený, ne? Poznám, že je to opravený. Takhle. Oni si do toho nechají střílet od tohohle tanku. Že? To je blbej tank. Ten je zajede. Už je zajel. No střílejte do něj, vy blbci! Už si tam zaparkuju a koukaj, jak tam přejíždí lidičky.
Tyhle blbci zase tady čumějí. Musíte, aby na něj házeli granáty. Super. Kdo ví, jestli to oni sami nezničili. Ježíš, to je armáda pak. Opravte to. Opravte to. Všechno opravte. Co je tam? Kde to se opravuje? Energie nějak stoupala nebo co? Jak se opravuje? Tady nevím, co harvestruje, už to nic není. Tak to evidentně nestačilo, že to tady opravím. Ty tupče. Kde je nějaký Tiberium? On už to všechno... Už má pomoc, pomoc! Zapte nejdřív ty bazukáče dobít tak. Mě tady bude zajíždět věci. Všechny mi zajeď. Dobře, nebudu je vyrábět. Je to vlastně 4 kila. Já si vyrábět budu. Když tenhle ten Yoda nemá Tiberium. Tohle to rychlý na průzkum. Tady je Tiberium. Nebezpečný, nebo tady hned chcípne. Vypadá to, že je to bezpečný trošku. Takhle. Jde mu. Pošlu sem. Vypadá s mapou to nijak nevypadá. S prachama to vypadá ještě hůř. Jo. Takže tady vím úplně kulový. Obrovská mapa jako blázen. To už to jako natěžilo. Koš se. No, a rychlej. Pošlu sem. Tohle pošlu sem. Tak. To byl nějaký základ. To APCčko bych si mohl vzít zase. Udělat další průzkum. To je jako maximálně rychlý. Abych si to mohl trošku odkryt, sem se nedostane. Tudy to taky neprojede, takže musím opravdu tudy. Tak potřeba ten radar, abych viděl, jestli na mě někdo jde nebo nejde. Já nemusel jsem takhle jezdit. A když přišli zleva, tak bych měl jít doleva, protože já jakmile tady vzbudím, tak budou chodit z obou stran. Pomoc, je po mně tank. Zapte ho. Všechny mi zajeď, jasně. Vůbec nemá smysl vyrábět lidičky teda. Ale já bych chtěl vyrobit nějakou základnu. To nemůžu. Ale jsem nechtěl. Když už jsem ho vyrobil, tak... Ale dobrý, jo. Já si tady vyrobím nějakou... Počkat, kolik stojí to ABC? 700. Jenže oni tady zase nejsou vidět statistiky, jestli třeba ten útok... Nemá náhodou větší, než tady ten hamváč. Může být dražší jenom proto, že jezdí rychle a může vozit
Ostatní, tady mám tank. Oni už ty prachy. Asi vezmu všechno tohle a jdu do útoku. To tady zatím snad ubránějí chvíli. Tank se plouží, takže mezi tím můžu ještě vyrábět auta. Až tam dojede tank, tak bude všechno vyřešen. Construction complete. Třeba tady ani nepřátelská základna není, to bych chtěl asi moc. Tady je další Tiberium. Takže se tam není jak dostat. To bylo rychlý. Ale bazukáč nás tady sleduje. Asi nezničím jen tak. Už to opravuje, nám to zničí. Aby si sem normálně poslal nějakou posilu. Stihlo to chcípnout. A ne Harvester, nepřátelský. A druhý tank, no tak to je blbý. Tak to musím poslat posilu. Nevím, jestli to teda pomůže. Sila dorazila, ale pozdě. Každopádně nevadí. V pohodě. Můžu pokračovat. Tady těží ten nepřítel. Vím, že on má tanky. Což je horší, já už teda tank nemám, chcípnu. Úplně zase nevadí, protože on byl stejně pomalej a nemohl tady držet tempo. Ale ten samozřejmě chcíp. Ten člověk, když šlápnul tady na Tiberium. Tady něco červeného. Tak tohle není dobrý. Pryč. On je tam zakempenej. K čemu tady toho? On se nebude bránit snad. Kam šel? Vždyť tady jasně jel a tady těžil. Tudy musel ujet. Aha, tady je cesta. Tohle se nebojím toho zničím. Tak. Vyhlá mě střílí nějaká věc, jo? No jo, jistě. A počkej, já zničím, až půjde těžit. Tak pojď. Já nevím, jestli ono mu to, když ho zničím, jestli mu to pošle ta továrna novýho. Ale jak jsem koukám, že jsem je trošku naštval, tak asi nepošle novýho. Tanky, sakra. Au. Teď půjde na mě. Jsem naštval, že jsem mu útočil na Harvestera. Pojde. Já už jede. Our base
attack. Building. Doufám, že nepojede z téhle druhé strany, kde to nemá moc chráněn. Construction complete. Construction complete. Jsem chtěl, musím to ušit vždycky. Nebo pošlu někam, kam nechci. No a teďka, no jo, už jedu. Zukláč. Tank. Cíplo to. Tak, já si tady budu vyrábět nový. Tyhle ty si vemu a půjdu zase tam. Já jsem to byl. Takže je tudy, ne? Tuhle stranou. Sem. No toho těžení je tady hodně, takže teoreticky by to, proč měli tam tudy? Mohl být v pohodě. Teď jsem jim zničil dost věcí. Teď je zase naštvu, když zautočím tady na toho. Tak uvidíme, co na mě pošlou tentokrát. Kde jsem? Pošlou na mě něco? A už jdou. Ale jenom lidičky. Na to jsou hákví lidi, když jim ničím Harvestra. Takže to vypadá, že když jim ho ničím, že oni novýho mít nebudou. To by museli postavit novou Harvestrárnu. Zničte ho. Tak. A dotěžil si. Bazukáč. Cipnul. Tady na to musím naběhnout, no co s tím? Co tam je? To je horší situace. Či zničím. Dobrý, on to opravuje a střílí do mě v obě. Tak to už vůbec není dobrý. Tak tohle výprava nebude úspěšná. Aspoň jsem mu zabil ještě jednoho bazukáče. Ale nevadí. Co to je? To nemusím moc řešit. Pošlu sem. Tohle pošlu sem. Tak. Teď si to tady zjistím, co se tady děje. Tady ještě velká základna určitě. Ale tady má jenom dvě věže. Ani jednu se mu nezničil. Tady má další. Možná kdybych vyrobil granátníky. To mě došly prachy. Jak to, že mi došly prachy? Kde je Harvester? Těží. Má to daleko asi. Tady to má hned za rohem inžen, tu by tam stejně musel zjakle celý okolo a na prd. To je furt nejblíž. No tak to teda nevím. To musím naběhnout nějak. Tohle ty dám na stranu. Tohle dám sem. Tak si udělám armádu. A sakra. Poslali tohle. Naštěstí je Dara chytrá, nepošle Harvestra bojovat, když nemůže bojovat. Takže tohle si vemu. Pošlu to někam sem. Tady se podívám ještě, jak to vypadá tady z té strany, ale to asi nechci, abych možná, kdybych tam vjel odsaď,
Tady kouká tank. Tady je jenom jedna věž. Tady jsou dvě. Jak unit lost? Co se tady děje? Ježíši, tank? Ne, lidičky ne. Takovýhlema vozítkama proti tomu tanku mě zase zajede. A ty blbci k němu lezou až pod pásy, tak to se pak není čemu divit. No, ještě že ho sejmuli. Pojďte sem radši. Ne, jsou prachy. Všechno jsem poslal pryč. Bych potřeboval víc těch harvestrů. No, nevím, jestli úplně nejlepší taktika. Co to dělám? Kam to jedu? Hele. Ten blbec to tady nemá chráněný. Hlavní základnu musí mu. Tak to je dobrý. Nejezděte dolů, vy tupci. Vy taky jste toho moc nepobrali. Tam jenom pár. Ježišmarja, co se tady zase děje? To zvládnete. Ty nestřílíš. No. Ježíš, tady zase do něj střílej a on si to nechá líbit. To je inteligence nula tohle. Já vím, že jsem jim dal příkaz střílejte sem, ale tak sakra, když do mě někdo střílí okolo. Kam jdeš, ty tupče? Ty neumíš střílet na dálku. Ne, neumí. Tenhle blbec pěšky, co tady blbne. Neumí střílet prostě na dálku. Ježíš, oni taky ne. No. Jste se nalákali tohle tupce. Ne. No tak si chcípni, když jsi blbej. Že mě tam nezabíjí zase nějaký tank. Se tam radši podívám. Radši to pošlu sem na uvítanou. Tak. Nechme granátníky. To bylo jiný tady. No, jak to, že tyhle ty to umějí? Bez keců. Bez elektráren bude v háji úplně. Tak. Byly z toho lidičky, který půjdou po mně. No, úplně nevadí. Tohle to nevím, co je vůbec za budovu. Ale to úplně ničit nepotřebuju. Kdybyste ho zajeli, jako on to dělá nám, tak to máte bez práce. Víčte tohle na dálku. Kdo se tam pojede, chcípne si tam. Protože nemůže odolát prostě. Co tu je? Jeďte sem takhle dovnitř, tady je to bezpečný. Tady to zničte. Další blbec. Jeden blbec vedle druhýho. Co je tohle? Střílejte aspoň na něčeho. No. Teď vy tři. Zničte tady tu nějakou
vzletovou plochu. No, by to mohlo být v pohodě, ne? Tenhle... Tak. To nebouchlo, on to zase zničil. On to ročně rozebral. Bouchne a začne po mě střílet ta věž, samozřejmě. On jí vleze do rány. Tam nemusí líst vůbec. Budu muset zničit. Pojďte radši sem pomoct. Takže to je enemy structure. Neřekne, co to je přesně. Tak. Dobrý, já budu se zničit i ty věže stejně, že jo, protože jinak nevyhraju. A s tímhle toho moc nezničím. Tak vy si můžete střílet tady do toho. A pošlu nový posily. A kdybych jako zamířil jenom sem a ničte jenom tohle a nikam nejezděte, tak by to bylo v pohodě. Ale stejně by to nestačilo, já musím zničit tohleto všechno. Kdybych si vyrobil ty granátníky, to možná zničili rychlejš. Zkusím dělat taktiku B. Udělal jednoho. Ty blbče. Střílet. Víš, co to je střílet? Aha, možná to dělám já blbě. Víš, že to jde. Se jim to hroutí. Tak. Což ovšem neznamená nic. Vlastně ten z největší životností si stoupne tak, aby do něj střelili. Člověka sejmou. Nedostřelili ani na toho člověka. A zase to zboural přede mnou. Tak. Teď já se potřebuji podívat sem. To když si vemu tyhle ty granátníky. A zkusím to na ty věže s nima. Když tam dojdou. Sem, potom vyjdou. Sem. Počkat, nechcípnout zase cestou někde. Oni jsou toho schopný. Tady snad projdou jako lidi, a ne jako blbci. Tady tím úsekem. Neštěstí. Zničit okamžitě. Hezky, to bylo učení. To jo. Jsem měl udělat rovnou. Aha, ono to bylo načatý. Co to ještě opravuje? Už je na pokraji smrti a ještě opravuje. No. A tyhle plechy musím taky zničit. Už je snad jasný, že jsem vyhrál, ne? Ještě zničím plechy. Kdo to řval? Musím bude opravovat ještě i plechy. Z plechu nikdo nevyskočil. No a poslední plecha je to, ne? Ten plech už nebude opravovat. Dobro to. Bude! Heh. No, jsem ho vymazal z mapy. Tak. Ne. Fuj. Ten ho sežere.
Že by opravdu. No jo. Jsem nevěděl, že ptáci žerou škorpiony. Kdo ví, jestli. Jestli mi tady někdo největší bujky na nos. Efektivita 5%. No. Já jsem byl rád, že jsem byl naživu. No, trošku víc peněz mi tam vyrostlo. Tak můžu jít dál? Asi ta šišatá mapa. Tohle nám připadlo. Hele, Česká republika. Oni nám ji zajali. A teďka jdu tam. A já je vymlátím odsaď. Populace 10 milionů. Hlavní město Praha. HDP. 120 bilionů. Miliard. To budou miliardy. Ostrava. V Ostravě se válčí. Hehe. Národní garda. Dobrý. To se podíváme, jak to vypadá v České republice. Mám blbej signál, vypni si video a nech jenom zvuk, ne? Ale ne, on se chce předvádět. No, takhle to dopadlo. Je zase nějaká infiltrace. Vypadá úplně stejně. Nepojedu zase všema lidma autem někam. Jestli jo, protože to je úplně to samý video. No, se karta. Tak to mě trochu zklamalo teda, že je tam dvakrát použitý stejný video. Ježíši Maria. Komando. To je Šváca. A co s ním mám jako dělat? Mě tady zabije první bazukáč. Vidíme. Hezky. Tak ten je dobrý. Musím dojít do Ostravy. A tady jsou dva. To je horší. Už mě ubrali. Tady jsou nepřátelé. Ne, to jsou šutry. Jsem se lek. Bazukáč. Na takovou dálku. Aha, jak k němu nemám chodit. On prostě střílí na dálku. Tady je nepřítel. C4 tam můžu dát. Zab ho. No tak ten je dobrý. Je to asi nic nám nepovede, ale stejně se tam radši podívám, tak dobrý, můžu zpátky. No jestli potkám tank, tak mi to bude všechno napadat. Všechny moje schopnosti tamhle nic je. Podměňuju. Jestli to nikdo nehlídá, jestli jo, tak ho oddělám. Co to je? A? Helikoptéra? Transportér? Co je tohle zase? Něco vyvěrá? Mám ovládat, aha. Tak já jenom přeletím sem, ne? Protože tady bych měl přejít. Asi, ona má... No nevím, co mám dělat, sakra? A hele, kostelík. Vypadá to takhle v Ostravě. Co to je, civilista? Jo, má štěstí. Počkat. Asi je mu vrtulník. Prohlídnu si to tady vrtulníkem. Aha, neprohlídnu.
Někdo trefil nebo co? Já jsem si sednul na barák. Ne, trefil mě někdo. Tak to nebude jednoduchý. Tady. To jsou ty plechy, to jsou ty protiletadlový. A sakra. Utíkej. Ježiši, do bara. Modlit by ses mohl. Kdo kde? Kdybys tam zůstal, to bys viděl. Čím opravit, prodat. Asi chránit. Aha, to jsem ještě nevyužil, to chránění. No. No auto nezničím přece na jeden zásah. Hele, políčko. Já nevím, kam mám jít. Tamhle zloduch. Půjdu se jen, tady byl hodnej bazukáč toho na dálku sejmu. A mohl by koukat trochu dál? Nic nevidím teďka. Nebezpečný tady chodit. Kdybych se potřeboval nějak vyléčit. Ale teďka nevím, kam mám jít, takže já tady chcípnu a pak to budu hrát po druhý jako tam tu misi. To už budu vědět. A ten bazukáč normálně zdrhnul. Ale schválně, jestli to bude chytrý, jestli o tom ten druhý bude vědět, že ten první umře. Je to blbý, neví to. Tak taky zařve. Jak to, že tenhle to věděl najednou? Tohle podminuju. Jo, já už to asi chápu. Já jsem to pochopil brzo. Já jsem měl zničit, podminovat všechny tyhle ty. Abych tam dolít tím vrtulníkem, ale jak to, že mi to nefailo, když mi ho zničili. Teď už tam nedolítnu. Tak nevím, jestli jsem tam měl dolítnout někam. Teď jsem si myslel, že jo, ale teď už zase nevím. Tady furt někdo by... To je jezdí, on neběhá. To je horší. To musí nějak obejít. Civilista, co děláš tady? To už nejsou civilové. Tak, se mi to líbí. Nechoď dolů, takhle ho zastřel z dálky, on utek. Muset jít sem. Tam nahoře je auto, takže já půjdu tady kolem těch polí. Že on tam jezdí taky. Mě zabije, zajede a konec. To musím jít někudy. Kudy on nemůže jet, že to já taky nemůžu. Já tam prostě musím vpadnout, jinudy to nejde. Nebo jsem měl nejdřív zničit. Ne, nezabij mě. Au. Jsem měl zničit nejdřív ty raketáky a pak tam se dopravit vrtulníkem asi. Jak jinak to udělat? Když já nevím, kolik těch raketáků tam je. Zkusím zničit tyhle ty všechny. Pak uvidím. Opatrně, nechci nechat si ubrat jako... Ale tenhle už není chytrý, teda blbej. Je to možný. Mám míň, než jsem měl předtím. A nemůžu tohle převrodit? Asi těžko. Nic jich tady není. I'm on it. I've got a present for you. Tak, teďka přilítnul vrtulák. A co je tohleto? Sem, když budu chtít jít sem, dojdu tam.
nedojdu. Že tady to použít musím. No problem. Unit reporting. Přelítnu sem. Tak. Time to rock and roll. A nebo je to jenom na to, abych přelítnul na tuhle stranu. To je všechno. Nemůžu, nechci jít. No problem. No problem. I'm on it. That was left-handed. Takže tam bude to auto. Cílení budova. Potřebuji tudy. Sejmu tam nahoře zase odbouchnu C4. Ten protiletadlový systém. A pak asi nasednu a někam poletím, abych viděl, kde je další, protože tady to chrání to auto. To není dobrý. No, tady jsou ty dva blbí. Všechny chcípli. Už snad nikdo nebude. Tak. Civilista. I've got a present for you. That was left-handed. No problem. You got it. Skra. A nebo že bych ho zastřelil to auto takhle z dálky, jak tam občas projede, ale to je blbost, tady nebudu dělat. You got it. Tady nastoupím. Někam popoletím a uvidím, co se stane. Že to nebude osudný. Nikdo po mně nevystřelil. Kam bych mohl jinak doletět? Já nemůžu letět někam, kam nevidím. Doprčit, to nechci! Zrovna tam byl tenhle parchant. Takhle by to nešlo. Takhle by to nešlo. Tak. On přijel sem. Ježíš bazukáč. Vystup, vystup, vystup. Tak. No a teď jsem ztratil čas, protože teďka pojede to auto zase nahoru. Jo, teď jede nahoru. Tady nemám lítat vrtulníkem, já tady mám. Co někde nechat vysadit a jít pěšky, a ne tady dělat tohle. To nikam nevede. Nebo vede? Kam jel ten blboun? Ale asi ne, asi šel po mně, ne? Ne, prostě někam zmizel. Tady je. Podle mě já musím někam sem třeba. A nebo vůbec nikam. A až on to tam přestane hlídat, tak já tam proběhnu. Což je bazukáč. Tak. On odjede sem, tady to hlídá, a pak odjede ještě někam do háje. A pak se vrátí a pak já tam vběhnu. Aha. Teď. Bude chvíli čekat. A teď já tam jdu. Tíkej, onem. Ježíš, ono to je jinde. Tady je další, ještě tady nejsou lidi. Ano, co jsem teďka říkal. Ještě, že to auto je tak blbý a nevšiml si toho, že je tady vraždím přímo jemu pod nosem. To už není dobrý. To už není.
Au. Ne, tak sem nesmím. Ale tamhle jsem zjistil, že jsou dvě ty pakárny, které musím zničit. Takže tudy se tam nedostanu. A navíc jsem, to bylo v oboje jinde. Já musím horem a nějak spodem. A ten vrtulník mám jako použít jenom na to, abych přeletěl řeku. Zatím aspoň. Tak, chci plyn. Blbý je, že tady z toho vyběhnou vždycky ty vojáci a on je musí postřílet. A zraněj ho. Já se ještě jednou podívám sem. Tam prostě nedojdu. Takovou ostřelovačku nebo co? Já to musím odnout. Ale mě to sejme už jenom, že to bouchne. Teď zabijím dobrovolně. Tak já do toho vlezu. Odvezu se sem. Tohle to bych mohl zapálit, to je nějaký plyn nebo co? Neukáže mi to, co to je. Však ukážu na barák. Ukáže, co to je, tady nic, no prostě nic to není. Ne. Maximálně mě to zabije, když tam půjdu. Ježiš, zase mám ten vrtulník, já nechci. Takhle. Když mám skoro zase polovnu. Co ho tady vraždíte civilistu? Ho osvobodím. Aha, no bych musel obcházet, tak na to kašlu. Nebo si mu odsaď. Ne. No prostě nemůže si mu ze skály. Nemůže. Já jsem hodím C4. Ubere mi to. Proč ten blbec neuteče dál, když to odbouchne? Jezdí jako blázen. No počkat, ale sem nejezdí s tím autem. Tam to vypadá, že je to bezpečný. Co bych to tam zkusil? Jenže to silo... Nevím, no můžu to zkusit. Horší to nebude, než to bylo tam. Zajede semhle, to by mě nemusel vidět. Ještě počkám, až vyjede. Mě nemůže vidět na takovou dálku, ne. Ježíši. Máš to. Já už na něj nebudu čekat, protože věřím tomu, že mě tady nemůže vidět. No, úplně jako, že bych tomu věřil, se taky říct nedá, ale věřím. Tady je někdo.
No problem. You got it. I'm on it. To se mi nechce líbit. You got it. You got it. I'm on it. Ty dvě cesty, já půjdu radši hodem. Bude určitě bezpečnější. Dlouho tady nic není, to je zlověstný. A tady nebude vůbec nic. Tohle můžu odprásknout. Ale musím na to jít tudy. Kde jezdilo to auto? Až tady dole. Takže tu v pohodě můžu. Možná teda. Nevím teda, jestli je to úplně v pohodě. Či půjdu tady trošku vejš. Tady vypadá, oni tady mají. Tady mají normálně základnu a nemají tady žádnou obranu. Tady když jsem ho nedokázal zaměřit, tady s tím ovládáním. Tak to teda nevím, co má být tohle. Jako ono by to šlo, no i když teď nevím. Tady ta poslední věc, co se mi teďka stala, ale... Jako když on tam dá C4 a sám si odbouchne půl životnosti, nebo dobře, tak půl ne, tak pětinu. A když s ním budu utíkat, tak mi ještě víc vemou oni ty lidi, co z toho vyskočí a začnou do mě střílet. Sakra, ta ostrava je těžká. Nemůžu něco jiného tady vymýšlet. Nemůžu. No problem. Keep 'em coming. Tady to veselé udělám. Musím utít. Teď toho nikdo nevyskočil, ale to bylo dobrý. Mám plnou životnost. Jsem tak dlouho neuvidí ještě. Tak, já to tam dám a hned chci utíct. No, blbec. No, teď do toho vlezu. Nemám tohle jak zapálit nebo něco s tím udělat, aby to všechno vyletělo do vzduchu. Proč to tady je? Já do toho vlezu a chcípnu. Tady přece nemůže být jen tak k ničemu. Pošlu tam vrtulníku, uvidíme, co se stane. Nic. Pošlu tam sebe. Tak bude ještě ten terorista. Někde. Aby bejval. Obtěžoval toho civilistu přece. Ne, už nevím. No. A nebo s tím vrtulníkem můžu lítat do neznámých věcí? Nemůžu, naštěstí. No, já jsem se měl vrátit. Tak teda jako nevím, tam ty tři plamenometáci, ty mi dali zabrat. Kdyby tam takhle stáli blbě, by to bylo v pohodě, že oni tam takhle blbě nestojí. Už někdo mi si mení. Ani neutek, ani co mi nestalo, dá se. Takže tohle je druhá cesta. Ale to mi taky nepřijde, že by to bylo nějak úplně bezpečný. No, je toho nasednu. Odvezu se sem.
rock and roll. Yes, sir. I'm on it. Keep them coming. Keep them coming. You got it. You got it. You got it. Keep them coming. No, tady jsou ty dvě cesty. No, když půjdu tady spodem, tak se mi to stane osudným. A nebo to mám nechat na něm, že... Že by on je postřílel, že to jsem se snažil zamířit a on nic nedělal. Na zlo 3 a tohle. Bych řekl, že má se bránit. Jak jsem byl daleko. A měl bych třeba tady jít dolů. Tam někdo byl. Já ho viděl. Teď. To je někdo jiný. No, se směj, že, no a už je to tady. Auto. Auta? Tak to není. To není dobrý, to je konec. Já jsem ve slepý uličce. Tak tam jsem neměl chodit do jejich základny. To není dobrý. Tak tam taky ne. Takže kam sakra? Tam byly cesty jenom tak hledat tam za ty políčka, no. Ale vyřídil jsem ty plamenometáky. No, takže já budu muset opravdu tam, jak to brání to auto. You got it. You got it. Keep them coming. Všechno zabito. I've got a present for you. No problem. On je prostě sám nezabije. Já mu to musím ukázat, aby to udělal. You got it. Keep them coming. No problem. Tohle nechápu, proč ho to zabije. No, tím se jenom přenesu teda sem. Asi tu helikoptéru mám potom podle mě na něco využít, ale je divný, že mi neskončila mise, když mi ji zničili. A nebo jestli opravdu jenom tady na to. Ale tím pádem já nemusím ničit úplně nutně tohleto. A teďka můžu jít sem, že teď tady nevidím, jak tady jezdí to auto, takže já musím stejně sem. No problem. No problem. I'm on it. No problem. I'm on it. I'm on it. Yeah, you got it. No problem. No problem. You got it. That was left. I'm on it. I'm on it. I'm on it. No problem. I'm on it. Tak. I've got a present for you. Nemá smysl utíkat, protože on stejně chcípne. No. No problem. Teďka, když já si mám vrtulník. Ne, to jsem nechtěl. A proletím tudy. Tak mi to neodkryje tu mapu, to je jasné. To vůbec neletí. Že asi čeká na toho člověka, nebo co. No, úplně k ničemu. Tohle odstřelím. Problém je, že tam dolů šel někdo. Kam běží ten dotaz? Tady jdou další dva někdo. Já jsem je tentokrát nezastřelil. A oni jdou někam tam. No problem.
No problem. I'm on it. Ještě schovám. I'm on it. No problem. No ale tam už jsem jednou šel a tam jsem taky chcíp. Moment, nemám se přesunout sem, například tím vrtulníkem. Že ty sila budou úplně odříznutý, že se tam ani nedostanu pěšky. To je taky možný. Zkusím. Takže já bych přistál třeba tady. Jestli mě to nesestřel. Kdo mi do toho střílí? Kdo mi do toho střílel, se mi zdálo. Do toho vrtulníku. No a tohle podle mě vede k tomu silu. Vůbec to nevede do sakra, takže mu to asi dolů vede. Ještě přijdou dva lidi, jo. Nebo tenhle byl nahoře? Podle mě byl tenhle nahoře. Když tam je nějaká základna, nebo co to je? A sakra. Jo, on to tady chrání, on jezdí až sem. Bych mohl položit nějakou minu třeba. Jsem na pokraji smrti. Ty vado. Můj vrtulník je v tahu. Au. Tak to teda nevím. Tak to nevím teda. To co s tím? A možná se tam mám vysadit. Zničit to a rychle nasednout a zase odletět, aby mě neto. Jenže oni mi sejmuli ten vrtulník. Já jsem to chtěl teďka udělat. Já jsem chtěl utýct do toho vrtulníku a odlítnout pryč. Jenže vrtulník tam nebyl. Reinforcements have arrived. Protože mi ho něco sejmulo a nevím odkaď a kde a co. Tak to je blbý, no. Takový pocit, že tady jsem skončil. You got it. No. No problem. Keep 'em coming. Tohle to je v pohodě. I've got a present for you. To přizabijem. You got it. Takže teď vemu vrtulník a zničím to silo nalevo. To chtěl uložit tu hru taky, co dělá start. To je tohleto, ale to je žádný safe není. Mission briefing. Infiltrovat do nodí základny. Zničit. On je to jako cenzurovaný. Já mám zničit ty sila, takže bude bezbraná základna. To mi vůbec nepomůže tohleto. Yes, sir. I'm on it. Když tam jezdí takhle strašně rychle ty auta, co to brání. Vyběhne na mě milion lidí. Nemám radar. Měl by všechno, že jo. To tady půjdou.
to vím, že tady půjdu. Takže teďka po mně nejde tady, ten mě nevidí. Takže nejdou. Jsem chtěl odprásknout. Teď jde. A když mám odprásknout i tohle auto. On se může naštvat a přijet ke mně, ale počkat, ono tamhle někde sedí. Já nemůžu odsaď odprásknout. Jak to, že odsaď můžu odprásknout toho člověka, co tady jde? A tohodle, co tady stráží, tak toho nemůžu. Chtěl střelit i do toho auta. No, to ani nestínu zaměřit. A kdybych si vlez takhle sem. Tak jsem si nevlezl. No, tady to je moc na dálku. Tohle taky nesejmou z neznámýho důvodu. Ani odsáď. To nemá cenu zkoušet. Tohle ještě můžu odprásknout, aby byl klid. Ale tím, jak si končím. Můžu vlíct do vrtulníku. Co kdybych se nějak dostal úplně jinudy sem? Zkusil to nějak jinak. Takže tam mě sejmou, vrtulník. Párkrát mi do něj střelil. Ale vrtulník žije. Akorát, že mi to tady úplně k ničemu. Ale ono mu to skoro nic neubralo. Možná se ani netrefil. Tak když já přistanu na zem, střílí po mně tato věc? Nebo ne? Nebo střílí jenom, když jsem ve vzduchu? Abych se jinak poslal sem k němu. Zkusím to. Dobře. Vypadá, že nestřílí. Byla z toho nějaká Ježišmarja. Matená ta věž. Asi takovouhle akci ode mě nečekal, ale tohle jsem taky nečekal. Tak teď už teda opravdu nevím. Když už ani C4 nemůžu použít tak, aniž by mě to zabilo. Tak teda fakt nevím, ale to mě rozčiluje, že to nevím. Tak celou dobu to hraju tak jako nějak úplně normálně a teď takovýhle zásek. Dobře, budeme počítat s tím, to je blbost, počítat s tím, že ten vrtulník se má použít jenom tady na přelet přes tu vodu. To je nesmysl. Nemám nějaký speciální další schopnosti tady něco? Ne, prostě ne. Že by si zafačoval ruku třeba, aby se vyléčil. Tohle musím zničit, protože jinak ten vrtulník nepřiletí. Z toho vyběhnou dva. A já mám méně než půlku životnosti. Tak jako co to je? To teda opravdu tomuhle nerozumím. A teďka mi to nic neudělá, když mám takovýhle blbosti. Ale když jsem sám dobrovolně načasuje C4, místo aby utek tamhle za ty stromy, tak si to podpálí pod nohama. A ještě se nechá zastřelit od těch lidí, co z toho vylezou.
got it. A úplně nesmyslně tady je tohleto, což nevím, co je. I'm on it. Transportní helikoptéra. Se líbila tam ta taktika, jak jsem chtěl přelítnout, jak mi tam zničili ten vrtulník. To bylo dobrý, kdybych tam nějak přistál jinak, aby mi ho nezničili. Vím, že to bych musel mít víc životnosti než teď. Tam já můžu jít, aniž by mě tady přizabili. Tady doprostřed tohohle výklenku. Teď bude ještě jeden chodící. No, teď už tady nic nebude. Já jdu sem, oddělám tady to. Nic z toho nevleze, takže se mi nic nestane. Tak si to můžeš nějakhle odkrejt. Tak, nahoru podle mě to nemá význam. Tudy. No počkej, jak to tam bylo? Když jsem šel nahoru, tak tam byly dvě cesty. Nahoře nic a dole mě zabili. Tudy. Tam jsem došel tím horem, ne? Tady do té. Takže tady to nemá smysl. Se přivezu, abych nemusel chodit pěšo. Kdyby mě aspoň vylečili v tom vrtulníku. Nemůže ten vrtulník něco dělat. No, tam asi chodí lidičky, který jsem předtím normálně zabíjel. Přiletím sem. Vylezu. Tohle zabiju. Tak. No tohle bychom uměli. Ale co teďka? Ke všemu to tady ještě všechno zarostlý, že nic nevidím. Že vůbec není dobrá věc. Tady vůbec se po těch zahrádkách nedá chodit, tady bych se normálně proplížil. Musím, přece takhle se nemá hrát, ne? Že najednou je to tak těžký a musím tady sledovat, kde to auto je, kam jede, kde čeká a co. To je nějaký divný, se mi nezdá. Auto je tady. Nebo jestli ho mám nějak oddělat? Že na něj zamířím a on ho nějak sejme? To je blbost. On před ním vždycky utíkal, nebo jsem do něj střelil možná, ale ono nic. Tak, to musím běhnout. No, jak jsem se tady zdržel, jsem měl pozabíjet ze zhora. Já jdu zase zpátky. Přijede auto. Tady zastaví, bude čumět, pak odjede tam. Tady čumí. Tady ze zhora bych ho normálně mohl sejmout. Tady čumí, pak zajede za to. Ale předtím jsem přistál tady a něco do mě střílelo. A podle mě to je dobrá taktika sem zajet, tamto odpálit se trojkou. Protože tudy tam neprojdu, podle mě. A zase naskočit a odletět pryč, abych je ztratil. Tak to ani nestihnu, tady budou ty tanky dva, ne? Nějaký bazukáč. Kam to auto jezdí? Ale nahoru už nemůžu. Už nemůžu nikam. Bych se prozradil. Když přijede auto, tak já ho zkusím trefit. Stůj! Ne. Tak to teda fakt nevím. Ještě zkusím jednou tu taktiku, jak jsem tam se vysadil nahoře tím vrtulníkem. Ale taky blbost, oni do mě cestou střílejí, to nemá být takhle dělaný. Asi.
Reinforcements have arrived. To mě rozčiluje, že nevím jak na to. Sakra. No problem. I'm on it. Něco mi tady uniká. No problem. You got it. Co mi tady uniká? I'm on it. You got it. I'm on it. I'm on it. I'm on it. Nic není. Nic. I'm on it. I'm on it. I'm on it. I'm on it. To je záhada. Yo. No, to se střely teda nejde, to už jsem se přesvědčil teďka. Yeah, you got it. I'm on it. I'm on it. I'm on normálně, it. To proč to tady obcházím takhle? I've got a present for you. You got it. A mám půlku životnosti, to bych nedal ani kdyby tam nikdo nebyl. Bych se zabil s těma C4-kama. I'm on it. No problem. No problem. I'm on it. You got it. I'm on it. Keep 'em coming. To mi hlava nebere. Jakože se to nějak má udělat s tím vrtulníkem, to bych ještě pochopil, ale že mě tady zabíjejí tyhle C4-ky, to mi hlava nebere. A nevidím teda, že bych tady mohl dělat něco jinýho. Můžeš tam jít? No nemůžeš, no. Nebo že bych se nějak vylečil třeba v tom kostele? Co ty civilní budovy, to je blbost, jo? Zkusit to můžu, jestli tohle přežiju vůbec. No problem. I'm on it. Yes, sir. Sport. To, že tam letí, když tam má škrtlej ten cíl. Time to rock and roll. Yes, sir. Jdi do kostela, tam se vyléč. Prostě nic. Ten civilista nedá mi něco, že ho tady zachráním. Kam jdeš? Odsaď oddělej. Jo, oddělám a civilista co? Nic, prostě si někam jde. Mu je to úplně jedno. A nemusím, to je blbost, s tím vrtulníkem se nedá lítat normálně. Protože já kam ukážu, tak tam on letí a sedne si. On tam nezůstane ve vzduchu. To je další věc. A jak všechny tady podělám. Co ten civilista zase někam jde? Co to je? On po mně střílí, ještě se mi to jak seká celý. On jde po mně! Ježíši Maria, uteč! Co mě všimnul? Jsem se ještě zabil nepřítele. Aha, takže on si mě může všimnout. Zajímavý. Což mi nějak nepomůže. Co kdybych ho nalákal tam nahoru, skočil do vrtulníku a odletěl pryč. On by tam přijel a třeba by tam zůstal čumět a už by tam nehlídal. Což by mi to dalo trošku klidu, ale to je nesmysl. To budu hrát týden a zůstanu tady u té mise. A ani nedodělám.
Já se zna podívám na YouTube, jak se to má dělat. Ale nechci. A zase to nechci ukončit bez toho, abych to udělal. Ale tohle je mi prostě divný, že já ho pošlu tady s C4-kou. Znič to, mám plnou životnost. A mám plnou životnost, protože z toho nikdo nevyskočil a ani mu to nebouchlo u zadku, nevím proč. Tentokrát. A tohle bych chápal, že je moje chyba. Hodím tam C4-ku. Ubere mu to. A mám půlku. Poslední pokus, pak se jdu kouknout na YouTube. Protože tohle nechápu. Jak jako tohle to mám udělat, když i ta C4-ka mě zabíjí. You got it. I'm on it. No problem. Tak se můžu jít, tady toho zabiju. I'm on it. You got it. Real tough guy. No problem. You got it. Tohle to odbouknu, obteču, aby mě neviděl. I'm on it. No problem. Real tough guy. Tak. Teďka si sem přivolám vrtulník, abych měl čím utíct. Že to mi zničilo asi to auto předtím ten vrtulník, co jezdilo dole. Tak já se podívám sem, tady zabiju, co tady vyleze. Třebu nalákat to auto. Tak ono po mně vystřelilo. Ale je mu to úplně jedno. To, že po mně teďka nejde. Že po mně nejde. To úplně jedno. Tady mě uvidí. Blíž už jít nemůžu. No problem. Tak, ty to myslelo, ta hra. A jde po mně. A já odlítnu sem. Oni tam jdou po mně oba. Zmáčk jsem to, doufám. Jo, nejsem tady. Tak, on sem dojede. A co? Teď čumí, co? Teď nechápe. A je blbej. Už mu to asi nedocvakne. Takže tím jsem se ho zbavil. Zajímavé, kam jdou tyhle ty dva blbci? Ty jdou taky tam, já jsem je odlákal. Aha, takže oni jdou nějakým způsobem odlákat. Hele, já jsem přilákal i ty tanky. Teď tam budu mít třeba volnou cestu. No, ale stejně tam zbylo ještě 1000 lidí. Ale další. No něco se děje. Ale tohle... Počkat, oni jdou zpátky. To není dobrý. Tohle by bylo napsané v briefingu. Ježíš, ono se probudilo i to auto. No, tak to je váje. A tanky se zase vrátily, že jo? Ježišmarja, co se tady děje? Já jsem jim to asi úplně rozhodil, s tímhle asi nepočítala ta hra vůbec. Oni na mě nemůžou teď. Pěkný, no, ale jako jak jsem si tím pomohl. Abych řekl, že nijak, protože to auto je už zase zpátky. Navíc mi to tady zablokovali. Tady tím. Ale já můžu nasednout do tohohle.
Co to auto bude tam furt jezdit? Já se můžu vrátit sem. Co je zase tohleto? Jdou sem do prostřed, anebo jdou ke mně až? Že bych je tady oddělal. Ke mně určitě nepůjdou. Jo, oni jdou tady doprava. Auto už tam zase jezdí. Oni se asi vracejí někam na základnu, nebo co? Třeba nějaký dalekonosný raketomet, sem to hodit. No problem. To jo. No to asi vemu takhle, abych nelítal přes ně. To by nemuselo dobře dopadnout, že bych je třeba vyplašil. Si vlítnu sem, ale aspoň jsem vytáhl ty tanky někam. Když už nic. Tak to vemu sem. A půjdu tam horem, jako jsem šel předtím. Kdyby aspoň to auto tam nejezdil. A to jsem nechtěl vylíst. Šmarja. Time to rock and roll. Yes, sir. No problem. Keep 'em coming. Dostal to dozad. Za to, že je tak blbej, že nevidí, když tady někdo lítá, takže ho má zabít. Bych zaparkoval sem. Zaparkuju. Affirmative. Time to rock and roll. Yes, sir. No, to jsem si moc nepomohl. Když půjde někdo okolo, tak mě to bude zabíjet akorát. Si myslím. No, uvidíme, co se tady bude dít. Tenhle tady hlídá. Radši utíkám, kdyby někdo tanky vjeli. Tank vjel. Já to věděl. Pomoc! Všichni jdou tam. Armáda. To se nedá tohleto. Už zase nejsou tady, ale někdo jde i po mně. Ale klidně pojďte, já vás odprásknu. Ten tank ale už ne. To už jsme si nedomluvili. A tank nejde. Dobrý. No počkej, teď už zase jde. Já když vystoupím, tak on jde po mně. A není sám. Tady je bezpečno. Kde jsem? Už jsem tady. Už je to dobrý. Nevíte co? Já taky nevím, ale... Oni jsou všude, úplně všude jsou. A jich hromady. Tanky, lidi, auta, všechno. Všude. To se asi neměl prozrazovat, no ale jako co jinýho tady. A navíc, když já si někam sednu s tím vrtulníkem, tak oni už to vědějí. Hele. Jediný, kde jsem v bezpečí, je tady, protože za mnou nemůžou, no. Ale koukají na mě, se mi zdá. No tak to je konečná. Tak to musí být nějak úplně jednoduchý, jako tam ta mise byla jenom, že doběhnu do té základny. Tak to bude něco podobného, akorát, že já to dělám extra složitým způsobem, který nemůžu vymyslet. Takže jsem se díval tisíckrát, že tady nic není, ale aspoň si rozšířím ten obzor trošku.
Tam je ten, to, ten launcher. Sem když vylezu, tak mi to k ničemu není, protože tady se nedá ani chodit. Ale protože se mi to tady odkrylo teďka. Tyhle na mě tady číhají, když sem vlezu, tak mě zastřelí dělem. Takže sem ani nepolezu. Tady je základna, tam taky nemá smysl líst. Tak to teda netuším. Opravdu nevím. Tady na mě čumí. Když já si vlezu do tohohle, tak přestanou čumět, zjistí, že nejsem na zemi. Tak utečou zpátky někam, že jo. Ne, tentokrát už ne. Když já odjedu sem, tak se něco stane, ale. Někdo někde střílel. Asi jsem letěl takhle šikmo a viděli mě. A nikdo po mně nejde. Vylézu a půjdou po mně. Taky po mně nejdou, už na mě asi zapomněli. Dobře, takže na mě nezapomněli. Nebo zapomněli? Když vlezu do tohohle, změní cestu. Oni jdou úplně někam jinam, oni mě nevědí. Tak čím díl to hraju, tím víc jich tady bude, no. Takže za chvíli už neprojdu už vůbec nikde. Třeba se nesmím prostě prozradit. Tohle auto tady čumí. Odjede, já se přesunu tajně. A vím, že tady na mě to koukal tank. Tak. Jede po mně někdo teď. Tyhle ne, tyhle ne. Auto po mně taky neví. Když vylezu. Jde po mně někdo. Tyhle ne, tyhle ne. Takže oni na mě zapomněli. Teď už stejně jinudy nemůžu než tudy. No proč jsi, oni na mě asi nezapomněli. Oni teď po mně určitě asi půjdou. Protože oni na dálku vědějí, že jsem je zabil, že jo? Nejdou. Auto tady nějak spašeně jezdí. Ale to jezdí spašeně běžně. Dobře. Já půjdu teď přímo do jejich základny, to je opravdu chytrý. Tady budou ty plamenometáci. Teď je na sebe nalákám všechny. A teď, když se podívám dolů, jestli po mně jdou nebo nejdou, tak mě zatím někdo zabije. Nebo mě nejdou. My jsou možná dávno už odlákaný někam do háje. A že tady nejsou. Co to je za zvuky? Víš, buňkání. Se občas děje a nevím, co to znamená. Lístím do základny, to je přece ptákovina naprosta. Tady žádný sila. Tady mají taky sila, sakra. A nepřelezu ale ty brány. A rozstřelit je nemůžu. Že bych tam mohl dojíst. Že by tady nikoho neměli. No problem. I'm on it. No problem. I've got a present for you. I'm on it. You got it. Keep 'em coming. GK. No problem. No problem. Unit reporting. Delay. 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 Delay.
Ježiši, kam jsem to zrovna přistál? Letí, letě domů, let domů, tady je do bezpečí. Přes ty tanky, ty tupče, neumíš to vzít okolo. No to se povedlo. Ale teda zvláštním způsobem. Dobrý. Vy půjdete sem a budete tady čumět a čekat na smrt. Střelo na dálku. No problem. A prd. Tak. Takže tohle by bylo. A co dál? To bylo možná další. To se takhle nemůže dělat. To by mě teda opravdu zajímalo, co se tady a jak se to má udělat. Tady je přece ještě to další silo. Když si můžu odkryt, takže půjdu sem, možná. Až po mě začne střílet. Jo. Tak je tady. Tady je nějaká, nevím co. A zase ten zvuk. No, tyhle blbci už jdou zase zpátky. Jako mohl bych udělat to, že k němu vlítnu, ale to je úplný nesmysl přece, k němu vlítnout. Mě ještě stih možná zabít. No ale co jiného já tady mám za možnosti? Tudy v životě nemůžu projít přes tank. Tak jediný, co můžu jít tudy, kde jezdí to auto, to je do základny. Horem je to taky do základny. Tady úplně nahoře nic není. Ještě bych to mohl tudy, tudy asi taky neprojdu. Takže nemohl. Jakmile vlezu do základny, tak po mně půjdou hned ty, co po mně šli. I když možná teď by po mně nešli. Možná by po mně teď jen nešli, protože jsem nic nezničil. Kde je to auto? Ono už tam nejezdí, protože je tady zaseklý. Ale to může být zaseklý jenom proto, jako stejně tady ty blbci. Protože mám vrtulník tady. Nevím, jestli je dobrý je tady mít zaseklý, nebo je radši zabít, protože oni si tam vyrobí nový potom. Lepší je tady nechat, možná. To tady střílí kde? No, to auto už zase jezdí. No tak je dobrý je zabít. A nebo já to radši nechám. Když je zabiju, tak mi to k ničemu není. Něco někde střílí. Tak jaký já mám možnosti? Buď udělat harakiri, vlítnout sem, což je nesmysl. Nebo aspoň tak se to dělat nemá. Nebo můžu vlítnout přímo jim do základny. To byla pěkná drzost. A od nich to vede sem. Tak vůbec tam nemusím jako jezdit. Já potřebuju sem, tady se vylodit, protože tady jsou ještě dvě sila. Jedno je tady vlevo, a druhé je tady, tak to je váj. Takže já kdybych letěl, když poletím nad nima, budou po mně střílet i bazukama. Bych řekl, že možná, že jo. Ale tady jiná cesta není. Já to zkusím sem. Jak to vypadá? Jo, blbě. Sem. Půjdou po mně? Nepůjdou.
Takže teď už si nemůžu dovolit žádný přelet přes nebo přes něco ozbrojeného. Auto jede dolů, takže já se vylodím tady. Zase někde. Možná by bylo lepší spíš tady, hele, protože když pojede ze dolů auto, tak lepší tady. Tak. A k čemu mi to bylo? Úplně k ničemu. Možná trošku na průzkum možná. Auto jede, takže teďka na průzkum nepůjdu. Čekám, až odjede. Tak, odjelo. Ještě tady si to odkryju. Dobrý, no. Tank, vodník, út, prostě přijel a věděl o mě, no. No tak já jsem tady skončil. Ani savenout si to nemůžu. Já se podívám na YouTube teda, protože mě zajímá, jak se tohle to má dělat. To bude úplně tak jednoduchý, že to bude na minutu mise. To se vsadím. Takže já si tady tohleto skryju. Tohle to zapnu. A tady si vyhledám command. And son QR PSX tam ale dám PSX a co to bylo? To byly GDI a to tam ani nebude, tam je hodně misí a kdo ví co. GDI part 1 se 3. Když si vyberou prostě jinou, to vypadá nějak jinak, ne? Ne, dobrý, stejný. Když si vyberou jinou zemi, tak tam nebude tato mise možná vůbec. Podíváme se. Nehraj. Kde je ta mapa? Počkat. Tohle jsme viděli, tohle jsme viděli. Tohle nevím. Jo, tohle jsme viděli. To jsem tam jezdil s těma autama furt. Si myslím, že je to ono. Tak a tady to bude ono. Jo, to je ono. To je asi jedno, jaký území si vybírám, ono je to furt stejný mise. No, tak on to tady postřílí. Má plnou životnost. Zničí to jako já, C4-kou. Ubere mu to stejně jako mě, takže to je normální prostě. Já to teda takhle zmenším, aby bylo vidět, že to je na YouTube. Zničí tohleto, tam nikdo nevyběhne, takže mu to nic neudělá. Tak, přiletí vrtulník a teď to chci vidět. Kam poletí? Stejně jako já, přesune se sem, vyleze a bude zničit levý silo. Já to přesunu, jde nahoru, odbouchne to, ne, ubralo mu to, dobře, měl štěstí. Tak tady si odkryje na mapu a nic nebude dělat. Postřílí tyhle ty barchanty, to jsem taky dělal. Tak. No, teď co? Teď zabije tady toho teroristu. To můžu urychlit, protože než to tam, se, než tam dojde. Dokud on ho ani nezabije. Jak to, že ho zabil na dálku? Dobře, nespravedlnost, ale nevadí. Třeba to nějak jde. No, teď vleze sem, tam jsem se taky vozil. Vyleze. Zabije, toho jsem zabil. Šel jsem horem.
půjde kudy. Půjde do jejich základny. Jo. Tam jsou plamenometáci. A tanky a všechno. No, tím je na sebe poštvané, teď, že ho zabil. No, poštval je, zabije je. To jsem taky udělal. Ale pak přijeli tanky, nebo co se stalo? To jsem zničil. Pak uteče. Jak uteče, když tam teďka jede auto? Nechá do sebe střílet. Kdyby si nechal ten vrtulník tady nahoře, jako já. A on ho netrefuje? No dobře, tak tohle jsem taky udělal. Sice líp, ale nevadí. Tak, teď on letí pryč. A přeletí tamhle úplně nahoru, jo. Nebo to je prostě jenom někam, kde nikdo není. Protože oni jsou teďka splašený všude. Jenže po něm jdou. Jako předtím po mně šel ten tank. Vylez sem, všechno bylo v pohodě a najednou mám v zádech tank a je po mně. Po něm jdou bazukáči. On tady lítá sem tam, aby je zmát. Aby je nalákal někam. Jemu vůbec nevystupuje. Teď vystoupí. Jo, počkat. Možná je tam konečno těch nepřátelských jednotek a tímhle přelítáváním je mám prostě všechny vyvraždit. Ale mně přišlo, že jich je tady strašně moc. Že furt vyrábí nový a nový. Tak to by byl ještě možná způsob. Ale to bych stejně vyzabíjel jenom ty pozemní jednotky a ne ty tanky. Ale tanky jsou aspoň pomalý a jich málo. Nechal do sebe střelit. Teď už je skoro mrtvej s tím vrtulníkem. No, tady zabije jednou, mám lase. On může zničit C4 i budovu. Ježíš, ona se má zničit jenom tato budova, jo. Nebo že já myslel celou dobu, že mám zničit ty sila, oni to tam mají ještě cenzurovaný, abych nevěděl, co mám zničit. Pane bože, to si ze mě dělají srandu. Jsem se mi tam procházel v základně, to už jsem mohl mít dávno hotový. To se mi snad zdá. Tak to se ještě podívám na briefing ještě jednou teda. Ach jo. A navíc je to ještě taková budova, kterou já jsem ani nemohl postavit. Ani jak jsem s ní nic nedělal, takže ani nevím, i kdyby mi to řekli. Tady je briefing. Použij komando toho člověka, abych se infiltroval do jejich základny. Filtrovat do jejich základny. Já jsem myslel jako základna, že ty sila mají všude okolo taky. To je základna. Takže jsem vlastně už v tom. Znič zacenzurováno něco. Kdyby mi řekli co? Tu budovu s tou rukou. Takže základna bude nefunkční. A to jako když zničím tuhle tu ruku, tak je základna nefunkční. Možná ty sila přestanou být funkční. Možná je to nějaký zařízení, který ovládá ty sila s těma raketama. Ale to já nevím, když to ani stavět nemůžu. A navíc jsem jiná strana, takže kdybych to mohl stavět, tak to bude vypadat jinak a nebudu to stejně asi vědět. No tak to je evidentně chyba v tom briefingu. Já jsem tady vymyslel takový složitý situace, co dělat, jak to dělat. Takže tohle bych měl zvládnout. Už jsem dávno mohl mít. No, nemůžu zaměřit. Tak teďka to asi nepůjde. No, tak už jsem skoro mrtvej. Dobrý, no. A tam je cíl zabít ty plamenometčíky, to se mi jednou povedlo.
ani bych tam nemusel tak šíleně běhat, jako on tam lítal sem tam. Ještě bych naběhl do té základny. Mám nula. Takže to už nedám, to už se odprásknu sám, už jenom tou C4. Můžu restartovat rovnou. A aspoň to ještě nacvičím, no. Tady nevím, jak zabil teda tohohle. Takhle na něj ukázal a zastřelil ho na dálku. No, to nejde. Teď sem hodím C4 a zabije mě to. No, neříkal jsem to. To je nějaký speciální vycvičený voják, jo, když se odpráskne sám. Reinforcements have arrived. Time to rock and roll. Takže teď je ale už opravdu na ostro. Keep 'em coming. I'm on it. Bereme. I've got a present for you. Tak je to normální tohleto. Nic neudělám špatně a jsem skoro mrtvej. Tak tohle opravdu nechápu, tuhle tu misi, kdo ji vymýšlel a takhle ji postavil. Ta C4 mě přizabije, pak mě hned zabijou ty nepřátelé, co tam jsou. A jindy zase vůbec nic mě nezraní. Plná životnost klidně. Třeba teď. To je rozdíl, no. Buď jsem úplně skoro po smrti, anebo mám plnou životnost. To je normální asi. Teďka už mám polovinu, už to začíná být standardní. Tak. Když se přesunu, vylezu. Zničím to silo nahoře, abych mohl letět vrtulníkem úplně nahoru. Pak se infiltruju do základny, tam labuju ty tři plamenometčíky a vlítnu. No nevím, jestli to mám teda takhle dělat. Možná ne. Jsem předtím taky všechny vyděsil, než jsem se infiltroval do té jejich základny opravdu. Ještě ten bazukáč měl jít. Tak se mi nechce. To je mi celkem jedno. Ale ten způsob, kdybych je musel všechny postřílet, ty vojáky, že on by si nevyráběl nový, to by se mi líbilo víc. Že by tam zbyly jenom ty tanky, ty bych někam nalákal. Oni než by dojeli zpátky, tak bych to vyřešil. Vylezu. To vyřeším. Budou dva vojáci nalevo. A proč mu posvím? Sem. Tady mám svoje tajné parkoviště. Yes,
Určitě budou nějaký. Čekat, mám jít horem nebo spodem? Teďka nevím. Spodem. Jo, tohle oddělám. Tím vylákám ty plamenometáky. Tak, ale musím teďka rychle zdrhnout, protože po mně půjdou tanky a všechno. Že mám pravdu? Ano. Doufám, že to stihne. Dobrý. Tak, já se uklidím sem, protože tady je bezpečné. Tak, co oni tam vymyslejí? Oni tam budou chvíli blbnout. Udělají poplach. No, to je pěkný teda. Jsem možná neměl utíkat sem, protože oni pak nevědějí kudy za mnou. Kdybych šel třeba sem, to by mohli najít cestu. Jdou po mně. Ale tanky ještě nevidím. Ale možná takový dobrý místo, tady bych je možná mohl i postřílet. To není dobrý. Pryč. Taky není dobrý místo úplně. Tam jsou bazukáči, ty po mně budou střílet, tak já jdu domů. Dobrý. Tak já jsem to minule udělal, krucinál. Takže mě tady neoddělají, když si s nima teďka budu trošku hrát. To mě asi oddělají. Za takhle šikmo sem, potom tady jsou všude ty nepřátelé. Ktože tady tyhle hlídají? Nechtej moc. Nechtej přistál, všechny zabil, vlítnul tam, zničil to, no to nemůžu stihnout. Teď už to nechci riskovat, ten tank po mně vystřelí a hned po mně. Tady budu zabíjet. A mám plnou životnost vrtulníku. Sakra. Tady furt blbnou. To mi nemůžu dát do toho vrtulníku kulomet. A kdybych chtěl prostě se někam dostat, tak musím stejně sem. Nic mě netrefilo. A potom to musím vzít sem. Tady vylezu. Zabiju ho. Nalezu. A zase uteču, že jo. Nic po mně nejde, jo. Jak je to možný? To mi nezdá. No, teď po mně střílá, ale asi nějaká něco. Můžu vylíst a jít tam. To se mi nechce. Když se budu takhle dívat, tak něco sejme. Už jsou tady. To je přesně ta blbost toho ovládání. Kdy já mám něco označený, chci někam kliknout, kam má jet, ale já během toho ještě jedu tím zaměřovačem. A to znamená, že ho odoznačím a začnu vybírat něco tím obdélníkem. To se mi přesně teď stalo. Jsem chtěl, aby letěl pryč. A začal jsem vybírat a tím jsem ho odoznačil a on tam čuměl a čekal, nechal se zabít.
No tak já myslím, že by to asi stačilo, protože tohle to je mise, to je peklo. Ještě kdyby to nebylo tak rychlý aspoň, ale to auto, co tam jezdí, je úplně šíleně rychle. Já nevím, já bych to chtěl udělat, jak dlouho to hraju. 3,5 hodiny. No tak to myslím, že už stačilo teda. Jako zažral jsem se do toho, to jo. Bylo to fajn, ale vlastně z té hry jsem toho pořádně moc neviděl. Protože co já jsem tam mohl postavit? Kasárny na výrobu lidí. Potom elektrárnu. Potom budovu na výrobu aut. Tu jsem snad ani nepostavil, ta tam byla postavená, nebo už nevím. No a to jo. A ještě satelit v jedné misi. To je asi tak všechno. No a pak mi dají tady tu šílenost. A to byly normální mise a tohle je úplně ultra těžký. No, zažral jsem se u toho teda nějak dlouho. Jsem nečekal, že budu hrát tak dlouho. No. Takže já dám ne a končím. Protože to je peklo. Tahle ta mise je peklo. Je to škoda. A nejvíc mě na této misi mrzí to, že jsem ji už dávno mohl mít hotovou. Protože jsem se tam v té základně procházel, nikdo o mě nevěděl, jenže jsem nevěděl, že mám zničit tu budovu. V tom briefingu je to cenzurovaný, takže to není vidět, co mi tam říkají vlastně, co mám zničit. Já jsem si celou dobu myslel, že když mi dali ten vrtulník, takže mám zničit právě ty sila všechny, ty raketový, aby to neohrožovalo ten vrtulník. A pak oni tam třeba mohli přiletět a zničit to. To jsem si myslel. A tak to vůbec není. A nebo to tak je a zařídí toto zničení té budovy. Ale nějaký nový video. No ale na té misi mě bavilo to na to přicházet a zjišťovat, jak by se to dalo udělat. I když mi to přišlo nesmyslně těžký, a když mi to takhle přijde nesmyslně těžký, tak je to znak toho, že hraju něco blbě. Samozřejmě něco jsem hrál blbě, ale i tak je to těžký. A ne, není to špatně, ale vadí mi na tom to, že vlastně jsem vymyslel mnohem složitější způsoby, co by se tam dalo dělat. Jako vyvraždit všechny lidičky, aby tam byly jenom tanky, nebo zničit všechny ty sila nějakým způsobem. Ale to se mi furt nedařilo. Nebo odlákat je někam a něco. Tak prostě různý věci jsem tam vymyslel. A pak když se podívám zase na to řešení, tak je to prostě mnohem jednodušší. A mnohem míň nápaditý. Prostě vlíz do základny a odbouknout jednu budovu. Ono to sice není taky jednoduchý, ale je to prostě jenom odbouchnout budovu a hotovo. No. Takže to mě na tom zklamalo, na této jedné misi. Co to je za video? No a celkově parádní je to, že je to na více CDčkách. Že vlastně předpokládám teda aspoň. Nevím, proč jinak by to bylo na jiných CDčkách, že tam budou jiný filmy. Ty videa jsou super. To se mi na tom líbí, že před každou tou misí, anebo i intro, anebo i teď, když nic nedělám, tak jsou tam filmy. Zajímavý. Že se na to pěkně kouká. Trošku mě mrzelo, že tam opakuju dvakrát ten stejný záběr, nebo vlastně celý to video, jako předtím jsem musel projet těma autama s lidma. To Tiberium, aby je nezabilo a projet a na konci vlítnout jenom do té základny a byla hotová mise. Tak tam bylo stejný intro jako tady u té poslední, kde jsem skončil. No. Tak to mohli udělat teda jiný. No ale celkově ta strategie, přijde mi to teda hodně rychlý, až splašený. Na což se chvílema dá teda jako zvyknout, ale třeba to auto, co tam jezdí. Teďka co tam hlídalo, tak to je úplně rychlý. Úplně, přijde mi to nějak zbytečně zrychlení. A na druhou stranu zase to netrpí tím, že bych musel někde hodinu čekat, než tam někdo doleze a něco tam udělá. Ale zase na druhou stranu to znamená, akorát na začátku to bylo vidět, že se objevím hned po mně, kdo střílí, hned mi umře polovina lidí a ani nemrknu. Ani vlastně nemůžu nic udělat. Stejně jako když jsem si dal ty speciální jednotky úplně na začátku. Se to nahrálo, chcíp sem a konec. Ani jsem nic nestihl.
Takže člověk se tady nemůže ani rozkoukat pořádně. A taky to má tu nevýhodu v tom, že já si třeba někde vytvořím nějakou obranu v té základně a chci si poslat ty jednotky někam a něco tam dělat. Jenže jakmile ztratím tu základnu z očí, tak už může být v nebezpečí, protože strašně rychle tam dojede nepřítel a začne tam něco dělat. A já než se stihnu vrátit a zjistit co a jak, tak už to tam můžu mít z poloviny vymydlený. Se mi teda většinou nestalo, ale už to hrozilo a párkrát už tam ty nepřátelé byli a buď jsem přijel zpátky, ještě to zachránil, anebo už byli po smrti. Ty nepřátelé, naštěstí ne já. No, takže ta rychlost mi přijde jako trošku přehnaná. Ale zas na druhou stranu díky tomu to nezdržuje tolik, no. Takže ona to má v obě strany. No, grafika jinak je pěkná, k tomu nic nemám, to se mi líbilo. Až na to v tom briefingu, jak tam byla ta zeměkoule, že byla natažená do šířky, že byla taková šišatá divně, to teda nevím. Jinak celkově hra mi nepřipadá, že by byla nějaká zdeformovaná. Tak jestli to bylo jenom tam s nějakým nedopatřením, nebo jestli si to nevšiml. Sice bylo mi divný, že ty APCčka, ty auta, když byly takhle nahoru, tak byly krátký, a když byly takhle, tak byly dvounásobně do šířky. Ale ono i ten pohled na tu mapu není úplně ze zhora, takže je to takový naklopený, takže by to mohlo odpovídat. Že když jsou ty auta potom takhle, když je to naklopený, takže jsou kratší vlastně vizuálně, než když jsou takhle. Takže to bude asi v pohodě. No, takže za mě parádní strategie. Já bych to klidně hrál dál. Tady to, že jsem nedohrál tuhle tu misi a skončil jsem, to nebylo tím, že by mě to třeba nebavilo nebo otravovalo, že to hraju dokola, což je teda ku podivu divný, že mě to neštvalo a neotravovalo. Protože jsem tam furt snažil se něco vymyslet. A teďka, když jsem to věděl, tak tam to nejde jenom vzít, tamhle to odbouchnout a doletět tam. Ale musí se furt tam něco s tím dělat, protože oni jdou po mně a tak. Takže to je paráda. Ale vadilo mi teda, vyloženě mi vadilo to, týhletý poslední misi, ten speciální člověk, který ho mám, vycvičený, že je tak blbej a závisí to na náhodě, že já mu dám, aby odbouchnul silo raketový. On tam jde, odbouchne to a ještě se u toho zraní. A to ještě nestačí. Pak ještě náhodně z toho vylítnou nějaký lidi, buď jeden nebo dva, myslím, anebo žádný. A ty po mně hned začnou střílet. No a on je buď zastřelí teda sám, anebo já jsem se ještě snažil na ně mířit, což má zase tu nevýhodu, že když se netrefím, tak mu řeknu místo zastřel ho, jdi tam, tak on jde tam a nechá ty nepřátelé po sobě střílet. Takže kolikrát se mi stalo, že jsem odbouk silo a měl jsem 100% životnosti, odbouk jsem druhý, měl jsem 100% životnosti, pak jsem hrál znova, odbouk jsem první a měl jsem kriticky málo životnosti a odbouk jsem druhý a byl po mně. Úplně nesmysl. Nechápu, proč ho to zraňuje to samotné vybouchnutí. Proč tam nedá tu C4 a nemá čas, třeba kdyby tam bylo 5 sekund. A já bych s ním oběh někam daleko. Pak by to bouchlo. A ať se tam vyrodí 0 nebo 2 nepřátelé, tak je z dálky krásně sejmu a nic mi neudělají. Proč to není takhle? Proč je tak, že to hned bouchne jemu u zadku? Většinou ho to přizabije. A ještě tam vyskočí ty lidi, kteří ho okamžitě začnou zabíjet. A nemůžu s tím jako hráč nic vůbec udělat. Můžu se jenom modlit, aby buď tam aby ho to nezranilo, a ještě aby tam nikdo nevyskočil, a nebo když vyskočil, tak aby ho nezranil. To je o náhodě úplně. Takže tohle mi na tom vyloženě vadilo, to je asi jediná věc. No a potom ten briefing samozřejmě, jako by tam nemohli napsat, nebo ukázat ten obrázek té budovy, tohle znič, nebo dostaň se do základny a znič tohle. A když po celé mapě jsou rozesetý ty sila, tak jsem si myslel, že jako celý to je základna. A mám to zničit, anebo že to mám zničit a pak se infiltrovat do základny. Jakože to už bude po misi, že oni tam přiletějí. Nějaký další posily, který už nebude ohrožovat ta obrana protiletecká. No a i tak mě to bavilo. Takže za mě perfektní hra. Takže to by bylo všechno a příště budu hrát zase něco jiného, nějakou další retro hru. Kdybyste chtěli hru na přání, stačí se podívat tady na ten odkaz, tam jsou informace jak na to přes podporu.
Takže se příště u nějaký superhry.